Mícha je tedy první nejkaudálnější součástí centrálního nervového systému. A v současné češtině nazýváme pouze mícha, nikoli hřbetní mícha jako dříve. Stačí odlišení od prodloužené míchy v rámci mozkového kmene. Řecký název myelon se odráží třeba v názvu zánětu jako myelitida. Mícha se nachází uvnitř páteřního kanálu, takže jeho topografie nás bude zajímat. A když se na míchu tady podíváte, tak co je na míše vidět, jsou vystupující míšní nervy, vystupující svými kořeny a potom na povrchu míchy můžeme vidět pouze několik žlábků, o nich si povíme, a na řezu míchu potom rozdíl mezi šedou a bílou hmotou. Kdy mícha váží přibližně 30 gramů, je dlouhá 40 až 50 cm, takže je to překvapivě malý orgán na to, jak se o ní pořád hovoří. Důležitý je pro nás vývoj, a vývoj, který už velmi dobře známe, takže když se potom podíváme do této oblasti, kde máme neurální trubici, tak si představíme v rámci této oblasti alární a bazální plotenku. Ano. Takže alární plotenku a bazální vidíme tady, dole bazální, nahoře alární plotenku. Ano. A úplně po boku neurální lištu. Ano. Tak, v rámci neurální lišty vzniká celý periferní nervový systém, takže tu už nebudeme potřebovat, protože nám z ní vzniká ganglion spinale a další autonomní ganglia, ale budeme potřebovat alární a bazální plotenku. A už jsme si řekli, že samozřejmě z alární plotenky vzniká ta část, která je vzadu a je senzitivní, z bazální ta, která je vepředu a je motorická. A v rámci přechodu těch zón nacházíme autonomní neboli viscerozónu. Ano. A potom růstem míchy nám dochází ke zvětšování určitých rohů předního, bočního a zadního, vždy v záležitosti ve vztahu k tomu, kolik těch neuronů kde potřebujeme. Takže v oblasti, kde nám odstupují končetiny, budou velké přední rohy, protože tam budeme mít hodně somatomotorických alfa a gamma motoneuronů, zatímco v oblasti hrudní budeme mít zase větší boční roh, protože tam nacházíme nucleus intermedio lateralis pro visceromotoriku, pro sympatikus. Totéž třeba v oblasti S2, S4, kde máme totéž pro parasympatikus. Ano, takže uvidíme i lokální rozdíly v rámci tohoto rozdělení. Tak, mícha nám roste pomalej než páteř, což je velmi zásadní informace. Vidíte, že na začátku vývoje je mícha stejně dlouhá jako vznikající páteřní kanál, který tady ještě není úplně vytvořen. Vznikají nám těla obratlu ze somitů. A postupným růstem zárodku do délky mícha nestíhá tak rychle růst a vidíte, kde ji máme u novorozence. Ano, u novorozence nacházíme někde přibližně uprostřed délky mezi uprostřed délky bederní části páteře a u dospělého člověka nám potom dosahuje do úrovně obratle L1, případně do úrovně meziobratlové plotenky v těchto oblastech T12 až L1, L1, L2. Ano, čili hranice je někde v úrovni obratle L1 plotenky L1, L2. U dospělého člověka, u dítěte někde v úrovni L3. Ano, tak jak je to u plodu, pro nás není úplně tak zásadní, vidíte, jak to postupně relativně roste pomalej. Ano, takže tato zásadní informace. Co se dál nachází v páteřním kanále? Je to samozřejmě pokračování míchy, a to pokračování míchy je pouze gliální. Takže směrem dolů tady můžete vlastně vidět pokračování, gliální pokračování míchy směrem dolů. A samozřejmě v páteřním kanále nacházíme míšní nervy. Ano, ty míšní nervy vycházejí vždy ve svém foramen intervertebrále, takže dál musí pokračovat, a vy už to znáte jako cauda equina. No a samozřejmě kolem míchy dále pokračují obaly. Takže celá tato oblast v sobě obsahuje obaly, stejné jako kolem míchy, gliové pokračování míchy, kterému se říká filum terminále, čili koncové vlákno, a není nějak klinicky podstatné.
a cauda equina, čili míšní nervy od úrovně L1 po až poslední kostrční obratel, které samozřejmě klinicky významné jsou. Tak, základní rozdělení míchy odpovídá páteři. To znamená, můžeme rozdělit míchu na míšní segmenty, samozřejmě virtuálně, protože žádné hranice těch segmentů nevidíme. Ty hranice segmentů by mohly být vidět, když se takhle vrátím zpátky, nebo dají se tušit podle výstupu těchto kořenů míšních nervů. Ano? Takže ty segmentové hranice jsou tady naznačeny nebo se dají podle těchto výstupů najít, ale jinak na míše nejsou nějak od sebe vidět. Takže je jen tušíme. Kolik jich je? Odpovídají nám ty segmenty samozřejmě míšním nervům, které vycházejí ven. To znamená, v krční oblasti bude o jeden více, neb první nám vychází již pod lebkou, hrudní, bederní a křížové, to zůstává stejné, a kostrč, protože zakrněla, tak už tam zbývá jen kostrční nerv a víte, že kostrční nerv sám o sobě inervuje pouze kůži v oblasti kostrče a hrotu křížové kosti, nic zásadního. Ano? Takže celá ta segmentace nám vychází ze segmentace somitů a odpovídá i právě segmentaci neurální lišty. Ano? Tak, ale tím, že je to centrální nervový systém, tak už to má nějakou funkci. Obsahuje to tedy centra pro reflexy a už jsme si ukázali základní monosynaptický reflex, takže tomu budeme rozumět, že je to místo, je to sídlo reflexů a zároveň samozřejmě nahoru a dolů musí probíhat dráhy. Nějakou sestupnou dráhu už známe a to je hlavní motorická dráha neboli pyramidová. Vzestupné dráhy si dnes ukážeme a jsou to dráhy třeba pro dotyk, polohocit nebo pro bolest. Takže to je základní popis. Když půjdeme víc dovnitř, tak pro popis daného segmentu využíváme samozřejmě to, co ze segmentu vychází, což je tedy přední a zadní kořen. V některých knihách se můžete pořád setkat s termíny dorsalis a ventralis. Ano, tyhle termíny byly v roce 1998 nahrazeny termíny anterior, posterior, kdy znamenají vlastně totéž, ale dáváme jim přednost, ano? Tak to je základní popis v rámci toho míšního segmentu, něco obtížného, a obrázek a schéma větvení míšního nervu, který ze segmentu vychází, obrázek, který velmi dobře znáte. Takže jak jsem říkal, začátek je pro vás velmi snadný. Tak co dále na míše budeme popisovat za struktury? Popisujeme takzvaný míšní kužel, neboli konus. Ano, ten vidíte někde přibližně tady. A nacházíme ho v oblasti těla L1. Tento míšní konus se tak nazývá proto, že opravdu vidíte, že ta mícha se nám začíná zužovat do tvaru hrotu a končí někde v této oblasti, čili v úrovni plotenky L1, L2 a dál už pokračuje jenom, jak jsme si řekli, nějaké to filum terminále neboli konečné vlákno. Ano? A to filum terminále se skládá jak z obalů, tak z míchy. Takže par spinalis fili terminalis je to gliové pokračování směrem dál. Tak, tahle oblast nás velmi zajímá, protože v sobě obsahuje segmenty S3 a S5. A pokud tady v téhle oblasti, v úrovni teda obratle L1, plotenky L1, L2, dojde k nějakému poškození, třeba výhřezu plotenky směrem dozadu. Ano, takže když mi dozadu tady vyhřezne plotenka, může utlačit ten konus a my vidíme problémy v oblasti S3 až S5. S3 až S5 se nám kryje částečně s nervus pudendus, z jehož vyplývá, že poruchy budou zejména v oblasti svěračů konečníku, svěračů močového měchýře, případně perigenitální citlivosti. Ano? Takže to je míšní kužel neboli konus. A nad tím se nachází neurologicky opět další významná část, která chybí ve spoustě anatomických učebnic. A je to zase na přechodu T12 až L1, takže nám tady zase může vyhřeznout plotenka a říkáme tomu nadkužel, epikonus. A vidíte, opět jsou to další tři segmenty, které jsou umístěny výše.
L5-S2, v rámci kterého hlavového nervu se projeví útlak, když tady L5-S2 nám utlačí zadní výhřez plotenky. Ano? Čili výhřez plotenky dozadu do míšního kanálu. Napište mi odpověď do chatu, jestli víte, který nerv to bude. Podle odpovědí, že nikdo nepíše, to vypadá. Nervus femoralis rozhodně ne, protože nervus femoralis je plexus lumbalis, nachází se vepředu a má kořeny L2-L4. Nervus ischiaticus je správně, ten má kořeny L4-S2, takže nervus ischiaticus je správná odpověď a bude to ve většině jeho části, to znamená od kolena dolů, bude chybět senzitivita vzadu a nebudou nám dobře pracovat extenzory a flexory nohy. Ano? Takže dva důležité termíny konus a epikonus je třeba vidět v rozsahu, kterých obratlů to je a které segmenty nám tomu odpovídají. Ano? Tak, co na míše popisujeme? Když se podíváte, tak pro míchu je důležitý konec, který jsme si řekli. Dále začátek. Začátek nemáme úplně přesně stanoven, protože opět ten začátek není přesně vidět. Takže jedním z mí... Omlouvám, dneska nějak příliš zívám. Jedním z těch míst, kde mícha může začínat, je výstup nervus spinalis cervicalis primus, čili nad výstupem prvního míšního nervu. Ano, to je místo, které by bylo hezky vidět na míše, když ji vytáhneme jako celek. Ovšem v těle nemáme vytaženou, že v těle máme v rámci lebky a páteřního kanálu, takže za hranici považujeme průchod skrz foramen magnum. A v rámci této oblasti nacházíme i křížení pyramidové dráhy. My víme, že ta hlavní motorická pyramidová dráha je z větší části skřížená, takže to křížení decussatio pyramidum se nachází přibližně v této oblasti. Ano? To znamená, hranice, tedy, která je někde zde, je dána jednak průchodem skrz lebku, jednak křížením, které je na přední ploše takhle neznatelně vidět, jo? Zcela maličko je to viditelné, a výstupem prvního krčního nervu. Takže to je arbitrální začátek. Pak je dvakrát rozšířený. Ano, je dvakrát rozšířený, jak vidíte, v celé krční oblasti. A pak je rozšířený v oblasti, která se nachází nad epikonem a konem, nebo i v oblasti, která navazuje nahoru na ten epikonus. Je to proto, že tam nacházíme alfa a gamma motoneurony, a zejména ty alfa motoneurony, které jsou větší a mají 40 až 50 mikrometrů, takže jsou to poměrně velké buňky, pro svaly končetin. Svaly končetin právě vycházejí z těchto somitů a proto i z těchto segmentů vycházejí nervy a dojde ke zvětšení cornu anteriusu dané oblasti. A těm zvětšením říkáme intumescence. Ano, intumescence, řekněme, že to slovo znamená něco jako otok, ale česky neříkáme zduření, aby jsme to odlišili od patologického otoku, ale nadůření. Ano, jsou to tedy rozšířeniny intumescence. Jinak tumescence obecně, když se používá ten termín, tak to znamená, že do dané oblasti dáte nějakou látku, dojde k rozšíření, k prosáknutí dané oblasti, čili ke zvětšení. Takže slovo intumescence, zvětšení, česky nadůření. Takže to jsou dvě makroskopická rozšíření té míchy. Jak dopředu, dozadu, tak do stran. No a pak jediné další, co můžeme popsat, jsou rýhy. Máme rýhu, která je zepředu velmi hluboká, nazývá se fissura mediana anterior. Ano. Naopak vzadu máme velmi mělký sulcus. Takže vepředu fissura, vzadu sulcus. Ukážeme si za chviličku na obrázku. Obě dvě tyto struktury od sebe oddělují levou a pravou stranu téměř úplně. Téměř úplně znamená, když si představíme tu šedou hmotu, která je vevnitř, ano, čili toho motýlka, a kolem bílou hmotu, tak zepředu je hluboký K fisura, vzadu je mělký sulcus,
A samozřejmě do té fisury nám zepředu zabíhá nejhlubší mozkový obal, čili pia mater, omozečnice. A zezadu ta omozečnice probíhá hlouběji skrz ten sulcus až sem dozadu. Takže vidíte, že levá a pravá strana je z větší části oddělena. Není oddělena jenom v této oblasti, které pak budeme říkat levo-pravá spojka komisura. Anterior je bílá, takže alba, anterior a posterior. Ano? Takže to je pro nás důležité, že bílé hmoty jsou od sebe oddělené a jsou propojené pouze v blízkosti šedé hmoty, tedy poměrně centrálně. Čili hluboká fisura zepředu, mělký sulcus zezadu, ale ten sulcus je protažen pomocí piálního septa, kterému říkáme septum medianum posterius. Tak, pak po bocích samozřejmě nacházíme nějaké sulky. A ty jsou tady jen proto, že nám ven vybíhají nebo dovnitř vstupují míšní kořeny. Takže v místě vstupu těch kořenů je další sulcus, vepředu anterolateralis pro motorická vlákna, vzadu posterolateralis pro senzitivní vlákna. No a pak je tady ještě jeden maličký sulcus a ten se nachází tady takhle vzadu. Ano, na obou stranách. A odděluje nám od sebe dva zadní provazce. Tomu se říká sulcus intermedius posterior. Jaké jsou tam zadní provazce, si je za chvíli ukážeme. Ano, takže tam je velmi mělký sulcus. Tak k tomu asi nebude žádný dotaz, ukážeme si to na obrázku. Vepředu fissura mediana anterior, hluboká, dovnitř probíhá tedy pia mater a na povrchu běží arteria spinalis anterior. Ano, nepárová tepna, která zásobuje přední dvě třetiny mých. Vzadu mělký sulcus. Tady ještě vidíme další sulcus anterolateralis, výstup radix anterior. Zadu sulcus posterolateralis, výstup radix posterior. A úplně vzadu nepárový sulcus medianus posterior, který je mělký a dohlouby zasahuje piální septum medianum posterius. Ano? No a tady potom vzadu je vidět oddělení dvou svazků zadního provazce a tomu říkáme tedy sulcus intermedius posterior. Jak se ty svazky jmenují? Ten mediální svazek se jmenuje fasciculus gracilis, protože je vůči tomu laterálnímu hubenější, štíhlejší. Gracilis štíhlý, ano? Takže to je fasciculus gracilis. Tady je fasciculus cuneatus, klínovitý. Proč klínovitý? Protože směrem do prodloužené míchy se nám potom takhle rozšíří, ano, a oba dva vlastně vedle sebe takhle budou končit v prodloužené míše a budou tady vytvářet potom, pod nimi budou nějaká jádra z hrbolky, které se budou jmenovat úplně stejně jako ty fascikuly, čili tuberculum gracile tuberculum cuneatum. A ten fasciculus je tedy rozšířený, takže vytváří jakýsi klín v rámci prodloužené míchy. Ano, tak proto ty dva fascikuly. Všechno vzadu to tady vede propriocepci a hamat, jak si povíme. Takže fasciculus gracilis, mediálně fasciculus cuneatus, laterálně. Tak, velmi jednoduchý vnější popis. Co dále potřebujeme vědět? Řekli jsme si, že mícha roste pomaleji než páteřní kanál. Co tedy vyplývá, že v úrovni určitých obratlů budeme nacházet jiné segmenty. Budou posunuté vůči sobě, ano? Tak, už jsme mluvili o konu a epikonu, ano? Takže když se tady podíváme na konus, což byly segmenty S3 až S5, tak ty se nacházejí přibližně v úrovni pátého obratle. Nebo ještě i k obratlové potence L1, L2. Další segmenty, které se nacházejí nad tím, opět tři segmenty L5, S2, které nám přibližně odpovídaly nervus ischiaticus. Ano, to je epikonus. A ty se nacházejí na přechodu obratle T12, L1.
Takže o tom jsme si řekli a tady vlastně zjistíte, že máte najednou 6 segmentů a ještě tedy samozřejmě segment kostrční, který je nejméně podstatný, že 7 segmentů v úrovni vlastně jednoho obratle. Když půjdeme zhora, tak v rámci krční páteře, a já se třeba vrátím k nějakému obrázku nahoru, abyste to viděli i na obrázku. Tak v rámci krční páteře vidíte, že první segmenty jsou v úrovni těch správných krčních obratlů. Ano? A když se podívám na konec, tak tady vidíme vlastně celou lumbální oblast, jak se nachází v rozsahu T11, T12. Ano? Takže vidíte, že tady bude ten posun segmentů výše vůči jednotlivým obratlům. No a to Shippoldovo pravidlo nám tedy říká, že v oblasti krční, horní krční páteře obratlům odpovídají segmenty. V oblasti dolní krční páteře už jsme se posunuli o jeden segment. To znamená úroveň trnu procesu spinosus C7 nám ukazuje obratel segment C8. Ano, obratel C7, segment C8. V oblasti horní hrudní páteře přidáme, takže T3 například nám ukazuje segment T5. Ano? A v oblasti dolní, to znamená třeba T8, nám ukazuje segment T11. Tak, obratle T10 až T12, všechny bederní segmenty. Znamená, tohle pravidlo vám velmi dobře ukazuje to potom orientaci a vy víte, když dojde ke zlomení určitého obratle, třeba C7, tak to znamená, že budete mít postižené kořeny až po C8, takže celý plexus brachialis, protože ta T1 je vlastně jenom částečně do nervus ulnaris nebo do fasciculus medialis, takže zachování hybnosti prakticky nebude. Bude trošku zachovaná senzitivita na mediální straně horní končetiny. Ano? Takže velmi důležitá pro kliniku přenesení segmentů na obratle, abyste měli představu poranění kterého obratle, poranění které segmenty. Tak, předpokládám, že k tomu také asi nejsou žádné dotazy. Takže se podíváme, co je kolem páteře. Ano? Máme tady canalis vertebralis jako topografický prostor, který se nachází vevnitř v obratli, to znamená ve foramen vertebrále, čili zezadu na foramen vertebrále, když bych si to tady ukázal na obrázku, vidím foramen vertebrále a foramen vertebrále mi zezadu ohraničuje oblast oblouku a to je jednak lámina, že? A jednak tohle malé, čemu říkáme, tady tohle malé, čemu říkáme pediculus. Ano? Pediculus tady i napsaný. Takže pediculus lámina dohromady tvoří oblouk, takže to je ohraničení ze zadu a z boku. Vepředu je to tělo, v rámci těla je to ligamentum longitudinale posterius, které se nachází na zadní ploše těla. Takže to je morfologické ohraničení. Jediné otvory, které nacházíme, je zhora foramen magnum a po bocích potom foramen intervertebrale. Tak samozřejmě mezi oblouky tady nacházíme ligamenta flava. Ano, dříve interarcualia, ale dneska radši ligamenta flava. Takže to je ohraničení, to vám asi nebude dělat žádný problém. Obsah páteřního kanálu bude samozřejmě mícha a z míchy vycházející kořeny míšní, míšní obaly a cévy. V rámci epidurálního prostoru plexus venosi vertebrales interní. Ano, ty už známe. A v rámci suprarachnoidálního prostoru potom najdeme
tepny a žíly míchy, arteria spinalis anterior, která je nepárová, čili jedna, arterie spinalis posteriores, které jsou párové a bývají dvě, ale mohou být klidně čtyři anebo tři, vlevo jinak než vpravo. A pak samozřejmě žíly, které s nimi probíhají. Ano? Tak, jaké tady nacházíme prostory? Řekli jsme si tedy, a mluvil jsem tady o nějakých prostorech. Jo. Takže je potřeba ty prostory, a my je trošku známe už z lebky, protože jsme tam měli nějaká krvácení, si ty prostory říct. Tak když půjdeme úplně od povrchu, tak máme tedy kost. A kost v tomto případě má na sobě periost. Tento periost se nazývá endorachis. Kde slyšíte slovo rachis, což je řecky páteř. Takže endorachis je periost uvnitř páteřního kanálu, ano. Tak, pod tím bude následovat epidurální prostor. Tento epidurální prostor je na mozku virtuální, jsme si říkali. A z jaké cevy může vzniknout epidurální krvácení? Prosím, napište mi do chatu. Ať vidím, že jste se mnou a posloucháte. Výborně, arteria meningea media, nebo ještě z něčeho může vzniknout epidurální krvácení, jestli víte. Je to správně, co jste napsali, ale může mít ještě jiný důvod. A spatium epidurale teda obsahuje plexus venosi vertebrales interný. Tak, vypadá to, že nevíte, z roztrženého splavu. Ano, z roztrženého žilního splavu. Pokud se nám roztrhne nějaký velký žilní sinus dure matris, tak z něho může vzniknout také epidurální krvácení. Tak, takže to máme epidurální prostor, který tedy tady opravdu existuje a vyplňuje ho plexus venosi vertebralis interný a řídké vazivo. Pak ty následuje dura mater spinalis. Ano? Čili tvrdá plena. Jak ta tvrdá plena vypadá? Ta tvrdá plena nám pevně visí ve foramen magnum, tam pevně drží a pak visí směrem dolů a má do každého foramen intervertebrále rukávek. Takže si představíme nějaký obrázek. Zkusím tady naznačit. Tak byste měli foramen magnum a teď to takhle visí dolů a v každém foramen intervertebrále mi takhle vyběhne rukávek ven a vytvoří se vlastně takový sak. Takže se tomu říká sacus dure matris. Ano. A ta dura mater nám přechází v vazivo, které máme dokola. Takže nám přechází samozřejmě do periostu toho otvoru, periostu foramen intervertebrale, ale také přechází do vaziva, které nacházíme na nervu, to znamená do epineuria. Takže takhle jsou potom fixovány periferní nervy k míšním obalům a ke kosti. Ano? Takže přechází do periostu a přechází do epineuria. Takže to je sacus dure matris. Jak ten sacus dole končí? Končí úplně... A, špatná barvička. Končí slepě úplně někde u S5. Jo? Tam je prostě připevněný. A tomu konci samozřejmě potom říkáme pars duralis filii terminalis. Že? Řekli jsme si, že filum terminál je to zakončení a že má nějakou míšní část, která je z gliových buněk, čili nějakou pars spinalis, pak má pars duralis a samozřejmě i části ze všech ostatních obalů. Tak, co bude pod durou mater? Pod durou mater bude arachnoidea mater. Ano? Arachnoidea mater. No a pod arachnoideo mater bude nějaký prostor. Prostor subdurální, ze kterého také
v rámci mozku subdurální prostor opět neexistuje, ale krvácení z koncových úseků povrchových žil mozku, které ústí do žilních splavů, ano, nám může vytvořit subdurální krvácení. Čili krvácení z koncových úseků povrchových žil mozku vytváří subdurální krvácení. Na míše nic takového nevzniká, protože tam žádné takové cévy nemáme, čili ten subdurální virtuální prostor se tady ani nevytvoří. A následuje tedy prostor, který existuje jak na mozku, tak na míše, a to je spatium subarachnoideum, které obsahuje mozkomíšní mok. Ano? No, tohle spatium nás samozřejmě zajímá, protože ten mozkomíšní mok my potom můžeme v rámci lumbální funkce třeba odebírat. No a potom následuje pia mater spinalis, která kopíruje povrch mozku. To, že kopíruje povrch mozku, znamená, že nám zabíhá kam? Zabíhá nám třeba do fissura mediana anterior. Ja? Kopíruje povrch míchy. Kopíruje samozřejmě povrch mozku, zabíhá mezi jednotlivé závity. No a tím, jak nám zabíhá dovnitř, tak nám může vytvářet rozšířeniny, kterým říkáme cisterné. Ano? Takže cisterna, staročesky mokojem, jako místo, kde je více moku, jsou rozšířeniny subarachnoidálního prostoru právě mezi arachnoida mater spinalis a pia mater spinalis. Tak a v rámci spatium subarachnoideum tedy probíhají i arterie spinalis, ano? Jak vidíte tady na obrázku, arteria spinalis anterior je jedna, a s ní nějaké žilky, arterie spinalis posteriore, z těch je více. Jo? Mohou být párové, nebo jsou párové, ale může jich být i více. Tak, no a tím jsme probrali celý ten páteřní kanál a jeho obsah. Samozřejmě i všechny ty ostatní pleny vevnitř, jak arachnoida, tak pia, mají nějaké svoje filum terminále, ano, které samozřejmě míří takhle tady dolů. Takže máme i pars pialis, filii terminalis. Ovšem, jak říkám, bez nějakého klinického dopadu. Tak, jestli nemáte dotaz k páteřnímu kanálu, tak ještě více obrázečků na páteřní kanál, kde tedy můžeme vidět dura mater, jak pěkně přiléhá k endorachis, čili k periostu, a pak tady přechází do obalu míchy, pardon, do obalu nervů, čili do epineuria. Vidíme epidurální prostor a pak tady vidíme na sebe vlastně na ní nalepenou arachnoidea mater a nakonec na mozku pia mater. Takže vidíme prostůre, který se tady nachází, čili spatium subarachnoideum, do kterého nám vybíhají míšní kořeny. A vidíte zepředu hlubokou fissura mediana anterior, a pia mater zabíhá do hloubky, zezadu nic takové není a pia nám jenom tvoří tady septum medianum posterius. Tak, totéž s cévami, takže vidíte v rámci epidurálního prostoru probíhat plexus venosi vertebrale z interní, pak tady máme arachnoideu, subarachnoidální prostor, kde nacházíme arterie spinalis anterior, arterie spinalis posteriores. Tak, co to je ligamentum denticulatum? Aby nám v rámci toho sacus durae materis, což jsme si tedy ukázali, že je takový pitlík, který visí s foramen magnum dolů a drží rukávky v jednotlivých meziobratlových prostorech, tak aby nám tam ta mícha nekvedlala, tak povrch míchy, který pokrývá pia mater, ano, když bych to tady trošku naznačil, povrch míchy je pia mater, zatímco tady na stěně vidíte, že je vlastně dura mater, ano, tahle stěna je dura mater, tak mezi tím nám musí něco držet. Tak to, co nám to drží, je tato struktura, ano. Nazývá se ligamentum denticulatum podle toho, že vždycky vynechá tady místo prostupu míšního nervu. Ano, aby se ven dostaly kořeny,
tak ta struktura, která vede z povrchu míchy sem, je vždycky přerušená otvůrkem. A to se nazývá ligamentum denticulatum. Takže to nám drží míchu, aby se nekvidlala v rámci toho sacus dure matris. Ano? Můžete si to představit vlastně jako takové zuby pily, ano? Kterými nám ven potom ty nervy vycházejí takhle, nebo kořeny těch nervů. Tak, no a tady jsme si tady ukázali ty jednotlivé vrstvy v míšním kanále s prostorami, které něco obsahují. A zajímá nás samozřejmě, jaké to má klinické využití. Ano? Tak, epidurální prostor, to znamená prostor, kterým nám ven probíhají míšní nervy a opouštějí míchu a páteřní kanál skrz meziobratlové otvory, tak sem do toho prostoru můžete stříknout anestetikum. Tímto prostorem se to anestetikum samozřejmě šíří nahoru a dolů, ale nešíří se příliš rychle, protože tam máme řídké vazivo, takže prostůrkami skrz to řídké vazivo to trošku difunduje nahoru a dolů, ale ne samozřejmě podél celé míchy. A tomu říkáme epidurální anestezie. To znamená, pokud zezadu podáte, můžeme si ukázat tady třeba na tomto obrázku, pokud zezadu podáte, vyhmatáte si procesu spinózy, čili trny, trnové výběžky, a zavádíte jehlu. Jehla proniká skrz fascie a svaly a pak narážíte na zásadní strukturu, která se tady nachází, a to je ligamentum flavum. Takže když skrz to procházíte, tak říkají lékaři, že cítí takzvané lupnutí. Ano, je to první struktura, která vám klade větší odpor. Když projdete skrz tuto strukturu, cítíte lupnutí astev, tudíž v epidurálním prostoru. Ano? A můžete zavést tady epidurální anestezii. Pokud chcete provést jiný zásah, a to je anestezii provést přímo tady v subarachnoidálním prostoru, nebo naopak z toho prostoru odebrat nějakou kapičku nebo několik kapiček mozko-míšního moku, tak musíte provést druhé lupnutí, čili projít skrz tvrdou plenu. Ano? Takže pamatovat první lupnutí ligamenta flava, druhé lupnutí dura mater. A krásně od sebe odlišíte prostory, ve kterých jste. Epidurální prostor, kde jsou tedy jenom pleteně a řídké vazivo, kam dáváte anestezii, a subarachnoidální prostor, kam samozřejmě také můžete dát anestezii, ale můžete odsud odebírat mozkomíšní mok a také dovnitř můžete aplikovat léky, které chcete, aby působily v rámci míchy. Ano? Aby je mozkomíšní mok vlastně roznesl pěkně po celé míše. Takže to máme dva prostory. No a samozřejmě pokud prostoupíte až do míchy, což musíte tedy udělat výše, než jsme byli tady. Tady jsme samozřejmě v oblasti L3, L4, což je nejčastější místo, kde zavádíte právě ty jehly. Tak pokud byste chtěli provést něco v míše, musíte výš. Tady se schválně té míše vyhýbáme. A to, co výše můžete provést, se nazývá elektrická stimulace, což provádíme v případě různých nestišitelných bolestí, tak můžete právě zavádět do míchy elektrody a určitá jádra, která se týkají zejména bolesti, můžete elektricky stimulovat. Takže to se používá při léčbě chronické bolesti. Ano? Takže tady ještě obrázek, který nám tedy od sebe odlišuje zavedení epidurální anestezie a subarachnoidální anestezie. Tak je tady dotaz, proč se musí odebraný vzorek z lombální punkce vyhodnotit rychle? Tak teď přesně nevím, na co se ptáte, proč se musí vyhodnotit rychle. Na cokoliv, jakoukoliv tekutinu, kterou odeberete, tak byste měl vyhodnotit rychle. Protože dochází samozřejmě, to, co tam hodnotíme, jsou hladiny glukózy, bílkovin a obsah bakterií. O
oproti krvi? No, protože v krvi stanovujete spíše minerály, kdežto tady stanovujete bakterie a obsah i té glukózy. To znamená, bakterie by mohly s tou glukózou nějak pracovat a je to zejména kvůli tomu, že je to bakteriologické ztekutiny. Tak, takže teď doufám, že už vám bude jasný rozdíl mezi epidurálem a spinálem. Pokud máte pacienta s chronickými bolestmi, může dostávat třeba do subarachnoidálního prostoru místo, kromě těch léků, jak jsem zmínil, tak může dostávat samozřejmě léky proti bolesti jako opiáty. Takže chronickou bolest můžete léčit v rámci míchy jednak elektrostimulací, jednak aplikací léku přímo do subarachnoidálního prostoru. Tak, cévní zásobení. Už jsme o tom mluvili. Máme arterie spinalis anterior, nepárovou a vzadu párové a vícečetné arterie spinalis posteriores. Také víme, že arterie spinalis anterior je větví z arterie vertebralis, zatímco arterie spinalis posteriores jsou větve z větví arterie basilaris, a to z arterie inferior posterior cerebellí. To znamená, že se odvětují v rámci lebeční dutiny a vracejí se zpátky k míše a běží podél celé míchy a sahají samozřejmě až dolů. Ale abyste zásobovali celou míchu, když se podíváme na tento obrázek, abyste celou míchu zásobovali z hlavy, nedává dost dobře smysl. Takže v každé úrovni přistupují rámy spinales. V každé. Ale některé z těch rámí spinales jsou silnější. Zejména čím víc jdete dolů, tak tím více mohou být silnější. A dolní třetinu míchy, někdy až dvě třetiny míchy, zásobují převážně ty rámy spinales, které se spojí s arterie spinalis. Ano, takže my tady máme arterie spinalis a s ní se spojí rámy spinales. Těmto rámy spinales se také v klinice říká arterie radiculares. Proč se jim říká arteria radicularis? Můžeme vidět tady, protože ta céva přichází a rozvětvuje se podél předního a zadního kořené, aby se potom spojila s dalšími větvemi. Ano, takže klinický název arteria radicularis vychází z toho, že ten rámus spinalis, který sem přichází, se rozpadá samozřejmě podél předního a zadního kořene na rámus radicularis anterior a posterior. Ty se potom spojí s těmi podélnými tepnami, což je vidět tady, a přispívají do nich. A vytvářejí často kolem nich takové kruhy. Jo, takhle dokola a dál. Čemuž se říká vazokorone? Ano? Vazokorone, jako cévní koruny. Takže vazokorona je taková anastomoza, která propojuje arteria spinalis anterior a posterior takhle dokola. Nejsou samozřejmě přítomny úplně ve všech úrovních a jsou poměrně slabé. Tak, a ty potom vydávají nějaké větve. Říkali jsme si, že arteria spinalis anterior je na povrchu fissura mediana anterior a dovnitř zabíhají cévy, kterým se říká arterie sulco commissurales. Takže tímto způsobem jde dozadu arterie sulco commissurales. Ano. Zatímco z těch vazokoroné jdou dovnitř, takhle, a to vidíte tady, arterie, kterým říkáme periferice, protože zásobují jen takhle na povrchu trošku tu bílou hmotu. Jo? Ne příliš hluboko, jen několik milimetrů. No a pro kliniku je velmi důležité, že přední dvě třetiny míchy zásobuje arteria spinalis anterior. Jo? Přední dvě třetiny míchy. Že arteria spinalis posterior, nebo ty arterie spinalis posterior, zásobují pouze a jenom zadní provazce. Ano? Pouze zadní provazce. V zadních provazcích je vlastně jen jedna velká dráha, která vede hmat a propriocepci. Takže když budete mít výpadek arteria spinalis anterior, tak to pro vás znamená, že ztratíte v míše spoustu informací. Lépe řečeno, ztratíte všechny informace, kromě toho, co vede vzadu, čili kromě
propriocepce a jemné kožní citlivosti. To znamená, ten pacient nebude vnímat bolest, teplotu, chlad, ale nebude se vůbec hýbat, protože všechny motorické dráhy vedou v předních a bočních provazcích. Ty zadní vedou opravdu jenom jemnou kožní citlivost a propriocepci. Takže velmi, velmi těžké následky má uzavření arteria spinalis anterior. Ano? To proto, že mezi těmi cévami uvnitř míchy jsou sice anastomózy, ale jsou velmi slaboučké, takže nám bohužel nemohou pomoct. Tak, další důležitá informace. Rámy spinále jsou tedy větvemi z kterých tepen? Jsou větvemi z tepen, které se dostávají k míše nejblíže. Tak jednak jsou to rámy spinales, arteria vertebralis, ano? O těch jsme mluvili, rámy musculares, rámy spinales. To je prokrční oblast. Pak tomu přispívají částečně i přes své rámy musculares dvě cévy. Cervicalis ascendens, která šplhá po musculus clinus anterior. Cervicalis profunda, která míří k těm hlubokým krčním svalům longus capitis longus coli. Ano? Takže tyhle dvě cévy samozřejmě také pomáhají přispívat, tady vidíte arteria cervicalis ascendens a potom třeba cervicalis profunda. Takže ty také menším dílem přispívají k zásobení krční páteře. V oblasti hrudní je to jednoduché, tam jsou to interkostální cévy. Ano? Jsou to intercostales posteriores, přičemž první dvě samozřejmě vycházejí z truncus costocervicalis a 3 až 11 a spolu se subkostální vycházejí z hrudní aorty. Jako zrcadlo oblast bederní, arterie lumbales a oblast sakrální, arterie sacrales laterales. A nezapomenout, že na přechodu, když si tady pak představíme rozdělení iliaka communis, iliaka externa, interna, je tepna, která se jmenuje iliolumbalis. Je? Ovšem tady už jsme v oblasti, která zásobuje ne míchu, ale cauda equina. Což je ovšem samozřejmě funkčně stejně důležité, protože potřebujete zásobit ty míšní nervy jako takové. Ano? Takže to jsou rámy spinales. A jak jsem říkal, některé z nich, zejména v oblasti přechodu T a L páteře, jsou silnější. A říká se jim klinické arteria radicularis a z nich nejvýznamnější arteria radicularis magna. Tak, tady máme na obrázku naznačeno tu arteria radicularis magna, tady, jak přichází většinou v oblasti mezi T11 až L1, někde v téhle oblasti, a zásobuje dolní polovinu míchy. Ano? Tak, a je to pro nás důležité, velmi důležité klinicky. Tady na tom obrázku máte naznačeno aneurysma. Aneurysma břišní aorty nejčastěji bývá v oblasti, kde nám odstupují nepárové a párové velké viscerální cévy, viscerální větve, protože tady vzniká turbulentní proudění. Udělá-li se tady aneurysma, jak to nahradíte? Dáte náhradu, do které našijete, anebo má preformované výstupy, třeba pro truncus celiacus, arteria mesenterica superior, arteria renales. Jo? Takže tam dáte náhradu a ta náhrada má pěkně takhle dopředu dvě cévy, jo, a do boku dvě cévy. Jenomže přerušíte tady tu arteria radicularis magna. Ano? Ta arteria radicularis magna je tedy ramus spinalis, buď z poslední interkostální nebo z první lumbální arterie. No a když ji tudíž přerušíte, tak co se stane? Neteče krev do toho, co je v dolní části. Tady už jsme tedy v oblasti nad epikonem a někdy v oblasti epikonu. To znamená, že tahle oblast vůbec nedostává zásobní. Takže pacient se vzbudí, přežil to, což je bezva, to je výborné, ale začne ho vlastně za chvíli znepokojovat to, že nemá žádnou hybnost dolních končetin, čili má paraplegii. Takže na to myslíme tak, že samozřejmě v rámci našívání musíte i arteria lumbalis nebo intercostalis posterior našít do aorty, anebo tady někdy ty grafty mají i na to nachystanou cévu, nachystaný vývod.
Takže prosím vás pamatovat, že arteria radicularis magna Adamkiewiczova céva, což je ta nejsilnější rámus spinalis v oblasti TL přechodu, je zásadní pro zásobení dolní intumescence, čili intumescencia lumbosacralis. A pokud se tato céva uzavře během jakýchkoliv operací, a nejčastěji to bývají operace aneurizmat, může dojít k vývoji paraplegie. Ano? Takže na to je třeba dbát. Vždycky před tou operací se dělá angiografie. Tak angiografie vám hezky ukáže cévy. Tady máte truncus celiacus a ven vám také potom vystupuje tady arteria intercos lumbalis a z ní arteria radicularis a tohle už je arteria spinalis anterior, která vede nahoru a dolů po té míše. Pacient může být, tady je otázka, jak je to s objem pacienta v době měnění odstupu za umělé, může být v mimotělním oběhu, nemusí být, záleží, jak je náročná ta operace, jak je zvyklost na tom pracovišti. Může se aorta na chviličku uzavřít svorkou a vymění se to, pokud je to delší, tak se pacient napojí na mimotělní oběh. Tak, jestli nemáte dotaz k tepnám, tak žíly, tady žádná novinka pro vás nebude. Máme pleteně, anatomicky můžete popsat ty pleteně 4, a to je plexus venosus vertebralis externus anterior a externus posterior, které jsou vepředu a vzadu na páteři. Pak ty, které jsme si teď probrali, plexus venosus vertebralis internus a zase anterior a posterior, před a za míchou. I většinou před a za míchou znamená, že samozřejmě se nachází ta pleteň všude, ale před a za je více koncentrovaná. No a pak jejich napojení ven. Tak samozřejmě ven jsou napojené přes vene spinales, které vycházejí v každém meziobratlovém otvoru a ústí do těch nejbližších žil. Které jsou ty nejbližší žily, odpovídají tepnám, takže vena vertebralis anterior, vena cervicalis profunda, vena intercostalis posteriores, vena lumbales, vena sacrales laterales, vena iliolumbalis. Ano, tam žádný problém není, stejný jako tepny. No a nezapomeňme na to, že máme ještě spojky skrz těla směrem dopředu, čili z hluboké, z vnitřní pleteně do povrchové pleteně skrz těla obratlů, čili bazy vertebrální žíly a jsou to stejně jako vené diploice, jenom žilní kanály bez žilní stěny. Takže poměrně jednoduché, vlastně znáte z žil. No a můžeme dovnitř do míchy. Jaká je vnitřní stavba míchy? Jak vidíte tady na obrázku, šedá hmota, která vytváří tedy tvar toho motýlka, je centrálně, bílá hmota je periferně. A úplně uprostřed toto kolečko je dutý systém, canalis centralis. Ano, navazuje nám na čtvrtou mozkovou komoru, čili je součástí dutin centrálního systému. Je to zbytek dutiny neurální trubice z vývoje a směrem dolů, ano, když si představím na průřezu, že mám tu čtvrtou komoru, tady někde strop tvoří cerebelum, tady se nachází most, čili pons a mezencefalon a medula oblongata. A my jsme se samozřejmě tu čtvrtou komoru si představili v obrázku, když se podíváte odsud, tak vám ta komora samozřejmě vypadá jako fosa romboide, ano, vypadal tímto způsobem. A směrem dolů do míchy nám ten kanál pokračuje a dolů nám slepě končí. Takže tady, když budeme v míše, to znamená medula spinalis, tak ten kanál dole slepě končí tady tomu konci, který je maličko rozšířený, se říká ventriculus lateralis, bez nějakého klinického významu. Ano? A mozkomíšní mok se potom ven dostává, když tady všude bude mozkomíšní mok, tak se nám dostává takhle ven v rámci čtvrté komory. Ano, budeme si říkat potom, kde přesně. Takže mozkomíšní mok zateče dolů a zase se musí vrátit zpátky nahoru sem. Jo? Končí dole slepě.
Tak, takže to je centrální kanál. Šedá hmota nám tedy vytváří, jak tady vidíte, sloupce. Na řezu tomu říkáme rohy, ale v prostoru tomu logicky říkáme sloupce. Takže sloupce jsou 3D, kolumna anterior, posterior a intermédia. Ano, pozor na to. Roh se nazývá laterální, ale kolumna se nazývá intermédia. To proto, že ona nečiní příliš ven do boku, tak se jí říká prostřední, protože je vsazená mezi přední a zadní. Ano? Takže tady pozor jenom na tento název. Čili tohle jsou struktury, které jsou 3D, kolumné neboli sloupce. Jakmile, tak to máme v naší myši, jakmile uděláme řez, který nás zajímá, tak tomu říkáme roh kornů, protože je to jenom placaté 2D. Ano? Takže kornů je vlastně jenom na nějaké modelové situaci. No a bílá hmota kolem se nazývá funiculus, neboli provazec anterior lateralis posterior, přičemž víme, že ten zadní provazec pouze propriocepce a jemná kožní citlivost. Takže to je jednoduchý popis, bílé provazce, šedé sloupce, nařezu, rohy. Tak, tady jsme tedy provedli řez, protože ten řez je pro nás lépe představitelnější. A šipky vám ukazují tedy přední, boční a zadní provazec. V rámci zadního provazce jsme si tedy popsali, že se nachází tady na povrchu sulcus intermedius posterior, ano, který nám od sebe rozděluje fasciculus gracilis a cuneatus. Jestli si dobře pamatujete, tak gracilis se jmenoval gracilis, protože byl hubenější než ten cuneatus. Ano? Tak je to samozřejmě nahoře, krční oblasti. Ano? Kde máme gracilis a cuneatus je širší. Ale ten cuneatus vypadá takhle, když půjdeme dolů, tak nám zmizí. Tohle je oblast krční a hrudní. A v oblasti sakrální už nebude. Proč to takhle je? Protože vlákna, která nám přicházejí dovnitř, a řekli jsme si, že tady vzadu, tím zadním provazcem, vede pouze co? Pouze jemná kožní citlivost a propriocepce. Čili ta vlákna přijdou vždycky zadním kořenem a běží nahoru. A když přijdeme, to je v úrovni S a v úrovni T, takhle, pardon, v úrovni bederní L, v úrovni T, potom tak, a pak už se zase dostávají až tady, a v úrovni C, úplně tady. To znamená, ta vlákna přicházejí a skládají se na sebe, ano, jako když budete skládat ručníky do skříně vyprané, tak máte první ručník, druhý, třetí, čtvrtý, a postupně se vám skládají z mediální strany na laterální stranu. Proto v té sakrální oblasti jich máte málo a v krční oblasti už jich máte více, takže ten fasciculus cuneatus se potom takhle rozšiřuje. Jo? Proto tady na obrázku, kde máme tedy řez, řekněme skrz nějaký hrudní obratel, tak vidíte, že ten fasciculus cuneatus je ještě tenší než ten gracilis a úplně v krční to zase bude naopak. Ano? Tak doufám, že jste tomu porozuměli. Takže to máme zadní provazec, vzadu sulcus medianus posterior, sulcus posterolateralis, sulcus anterolateralis a fissura mediana anterior. Vzadu samozřejmě hluboké septum medianum posterius a místo přechodu zleva doprava pouze tady, čili takzvaná commissura alba anterior a posterior. Ano, commissura alba anterior a posterior je tedy tohle, tady a tady. Tak, komisura grisea je název. To udělám jinou barvičkou. Komisura grisea je tady tohle maličké. Tady jeden a tady. Čili propojení šedé hmoty zleva doprava. Ano? Tak a cornu anterius laterale posterius jsou jasná, ta znáte. Takže pořád ještě poměrně jednoduché. Teď se podíváme na rozdíl v jednotlivých úrovních, ano? Takže první rozdíl, který si ukážeme, je rozdíl, kdy vidíte fasciculus gracilis a cuneatus, ano?
krční oblasti gracilis menší kunátus větší, protože už se nám tady přiložila všechna ta vlákna, zatímco v hrudní oblasti opačně, ano, je gracilis větší než kunátus a v oblasti bederní už máme jenom fasciculus gracilis. Takže to je jeden zásadní rozdíl. Druhý zásadní rozdíl v oblasti intumescentia cervicalis a intumescentia lumbosacralis. Velký přední roh, protože tam spousta alfa motoneuronů. Ano? Zatímco v oblasti hrudní velký boční roh cornu laterale, jak nám vyčníváven. Ano? Nucleus intermedio. Lateralis obsahuje sympatické těla sympatických pregangliových visceromotoneuronů. Tak, to jsou ty základní rozdíly. Regionální. No a než půjdeme dovnitř, co se tam tedy přesně nachází, tak si řekneme, že máme tedy uspořádání podélné a příčné. Ano, podélné jsou tedy probíhající axony a dendrity, které se nám zlukují a vytvářejí provazce bílé hmoty. A samozřejmě vybíhají z jader, která jsou umístěna v jednotlivých úrovních. Napříč probíhají nervy, které nervová vlákna nebo axony a dendrity, které dovnitř vstoupily nebo ven vystupují, to znamená přicházejí z míšních kořenů nebo do míšních kořenů vstupují, čili jsou aferentní nebo eferentní. No a některé z nich jsou skřížené, některé nejsou skřížené. Některé dráhy jsou skřížené, čili probíhají zleva doprava, tomu tedy říkáme skřížení neboli dekusácio. Ano, to znamená, mám-li dráhu, která mi běží takhle, skříží se a pokračuje, a druhostranná skříží se a pokračuje, což je příklad třeba pyramidové dráhy, tak tady tomu křížení říkám dekusácio. Ano? Ale pak mohu mít něco, co mi propojuje struktury, které jsou levo a vpravo a propojuje mi to mezi sebou, ano, aby ty struktury dostávaly informace a mohly se třeba synchronizovat. Tomu říkám spojky neboli komisury. Takže to jsou dva rozdíly vláken, která buď spojí totéž zleva doprava spojky, anebo naopak pouze převádí vlákna z levé strany na pravou a vlákna dál pokračují, dekusace neboli skřížení. No a somatotopické uspořádání je to, co jsme si naznačili už, já jenom rychle přeskočím na to somatotopické uspořádání, ukážu vám to tady, tady na to hezký obrázek, už jsme si to ukázali tady. To znamená, že víme, kde v rámci jedné dráhy, a tohle jsme si tady řekli, že je dráha na jemnou kožní citlivost a propriocepci, tak v rámci zadních provazců, v rámci té dráhy je uspořádání vláken a vím, kde běží která vlákna. Ano? A tady vím, že nejmediálně jsou vlákna nejkaudálnější, čili z oblasti křížových segmentů, zatímco nejlaterálněji jsou vlákna nejkraniálnější, čili z krčních segmentů. Takže tady mám takové to uspořádání. Tam to přišel pan Káler, tak se tomu říká Kálerovo pravidlo. Ano? Proč je to u těchto drah opačně? Je to proto, že tyto dráhy jsou skřížené. To znamená, tyto dráhy potom probíhají tak, že vlákna, která vlastně byla původně nejvíc, nebo chceme mít ta vlákna nejvíc laterálně, tak se nám překřížila a dostala se na opačnou stranu. Ale to si budeme potom povídat, která dráha je skřížená a která ne. Takže je důležité vidět, že některé dráhy mají somatotopické uspořádání. Tohle je třeba pyramidová dráha, ano, pro představu. Tak. Takže to bylo somatotopické uspořádání. No a teď bychom se měli vrhnout na šedou hmotu. Ale já navrhuji, abychom si udělali přestávku do 12.00, jestli souhlasíte. Ano? Nyní se tedy dostáváme do vnitřní stavby šedé a bílé hmoty. Začneme šedou hmotou a máme tady na řezu segmentem míchy znázorněný přední, boční a zadní roh. Ano? V rámci těchto rohů se samozřejmě nacházejí převážně těla neuronů a jsou nahloučena do určitých skupin, kterým říkáme jádra.
Ovšem ta jádra samozřejmě nevidíme na řezu, proto byla tato jádra rozdělená panem Rexedem na 10 zón, ano, takže je potřeba potom vědět, v rámci které zóny, které jádro nacházíme, jak je vidět tady na tomto slajdu, ale když se vrátím sem, tak ty zóny pan Rexed potom umístil odzadu směrem dopředu, od čísla 1 až po číslo 9 a zónu 10 potom umístil dopředu kolem centrálního kanálu, čili do oblasti, kde se nachází komisura grisea anterior a komisura grisea posterior a celé té oblasti, tedy potom říkáme zóna centralis. Tak, takže se podíváme napřed na ta jádra. Jaká ta jádra jsou? Když se podíváme na jádra, která se nacházejí v předním rohu, nazýváme ta jádra pouze podle polohy, čili nukleus. A když je budu tady třeba zakreslovat, abyste je mohli sledovat, nukleus anteromedialis a nukleus posteromedialis, tím, že jsou mediálně, tak jsou to jádra, která jsou určena pro epaxiální svalstvo. Ano? Takže tahle jádra mediální jsou určena pro epaxiální svaly. Zatímco jádra, která se nacházejí více laterálně, jako je nukleus anterolateralis a posteromedialis, jsou spíše pro hypaxiální svaly. Ano? Tak, takže to je ten přední roh, motorická jádra. Máme ještě popisně nějaké centrální jádro tady, takže ale přibližně se můžeme rozdělit opravdu epaxiální, hypaxiální svaly. Alfa a gamma motoneurony jsou vždy u sebe pro ten daný sval nebo pro i daná svalová vlákna. Ano, alfa motoneuron jako motorický, gamma motoneuron pro motorický, somatomotorický pro extrafuzální vlákna, to znamená vlákna toho kosterního svalu, a u toho gamma motoneuron, který slouží pro svalová vlákna, takzvaná intrafuzální, čili svalová vlákenka ve svalovém vřeténku, který slouží jako receptor pro propriocepci. Takže to je oblast předního rohu. Oblast bočního rohu a zejména toho rohu jako takového obsahuje jádro, které se nazývá nucleus intermediolateralis. A vy tohle jádro znáte, protože je to jádro sympatické u úrovnice 8 až L3, sympatické a v úrovni S2 až S4 bude parasympatické. Ano? Takže tohle jádro je v rámci bočního rohu. K tomu jádru máme vlastně připojené další jádro, nebo na ní navazuje, a to je toto jádro. A to se nazývá nucleus intermediomedialis. Už se nachází v této hmotě, to znamená v hmotě, které říkáme zóna intermedia. Ano, není v tom rohu, ale je navnitř. Toto jádro je viscerosenzitivní, ano? Takže intermediolateralis bylo visceromotorické, tady toto je viscerosenzitivní jádro. Tak, dotaz. Epaxiální, hypaxiální motorické jádra jsou stejně velká, ačkoliv jedna zásobí mnohem menší oblast než druhou. Ne, je to jenom schéma, ano, je to jenom schéma. Přibližně. Takže samozřejmě ta anteromedialis, anterolateralis jsou jádra, která jsou mnohem menší. No a zůstal nám zadní roh a v tom zadním rohu máme tři hlavní jádra. Neznamená to, že by těch jader tam nebylo více, ale tohle jsou hlavní jádra, která nás zajímají. Ano? Tak je tam jednak jádro, které se nazývá nucleus thoracicus posterior. Ano, to je toto jádro. Nucleus thoracicus posterior. Thoracicus posterior proto, že je nejvíce vyvinuto v hrudní oblasti. Popsali ho dva pánové, pan Stilling a pan Clark, tak se tomu taky říká Stilling-Clarkovo jádro. A je to jádro, odkud začínají dráhy, které vedou do mozečku. Do mozečku ty dráhy vedou proto, že vedou informace, které se sem do míchy dostávají, jednak z receptorů, vedou vlastně všechny informace, o kterých dále budeme mluvit, to znamená hmat, bolest, propriocepce,
do mozečku, protože mozeček všechny tyhle informace pro nás integruje, abychom dobře zachovávali rovnováhu a byli schopni koordinovat pohyby. Ano, to znamená, všechny informace, které z míchy stoupají, mají také kolaterály, které vedou do mozečku. A tohle jádro je jádro, kde se nám přepojují. Takže to je Stirling-Clarkovo jádro Nucleus Thoracicus. A pak tady vidíte jedno velké a jedno menší jádro. To velké jádro, protože je největší, tak se mu říká Nucleus Proprius, čili vlastní jádro. Vlastní jádro zadního sloupce. Nucleus Proprius columnae posterioris, ano? To je tady tohle velké jádro. A před ním se nachází menší jádro, které se nazývá substancia gelatinosa, Rolandi. Ano, studenty familiárně nazývanou Rolandovou želé. To proto, že ta hmota má trošku jiný histologický obraz než nucleus proprius, ano, že vypadá řidčej než nucleus proprius, proto substancia gelatinosa. A její funkce je také trošičku jiná než nucleus proprius. Ano? Jsou to tedy dvě jádra, která nám souvisejí přímo se zpracováním somatosenzitivity, jak hmatu, tak bolesti. Takže jsme si to tady vlastně rozdělili na tři takové skupiny jader. Teď si ta jádra vlastně zopakujeme ještě jednou ve vztahu k těm rexidovým zónám a také ke vztahu k tomu, že zadní roh se může rozdělovat na nějaké součásti. Ano. Se ještě vrátím sem. Vidíte tady ten zadní roh. A ten zadní roh můžeme rozdělit na takzvaný apex, což je toto. Kaput. Vidíme tady. Cervix. A bázi. Ano. Takže potom máte apex. Kaput. Kolum nebo cervix a báze. To je zase nějaký jiný popisný způsob. Bohužel se s těmihle popisnými způsoby můžete setkat, takže je potřeba rozumět, ano, a příliš se tohle nepoužívá, ale třeba byste tomu pasivně rozuměli. A hezky je to na tom vidět, ano. Apex, kaput, kolum nebo cervix a báze. A je třeba znát názvy těch jader a odpovídající rexidovy zóny. Protože ty rexidové zóny se pak využívají jednak v experimentech a jednak i při zavádění elektrod dovnitř, do míchy pro stimulace. Tak, takže tady se potom můžeme podívat, kde máme apex, kaput, cervix a nakonec i bázi. Ano? No a když se vrátíme zpátky k těm důležitým věcem, tak oblast 2, čili rexedová zóna 2, obsahuje substancia gelatinosa Rolandi. Oblast 3 a 4 zahrnuje to největší jádro nucleus proprius. Víte, že oblast 1 obsahuje jakési nucleus marginalis. Jak jsem říkal, ne všechna jádra je třeba umět a znát, takže některá z nich existují, mají svoje názvy, ale pro vás nemají žádný význam. Tak, pokud se dostaneme sem do oblasti 7, tak oblast 7, a já se vrátím jenom mírně v obrázku zpět, vidíte, že oblast 7 tady je velká a zahrnuje kousek báze zadního rohu a pak zahrnuje celou tady tuto oblast zóna intermedia, to znamená obě dvě viscerální jádra. Ano, takže to, co tady tudíž najdete, je jak Stirling-Clarkovo nucleus thoracicus pro mozeček, tak obě dvě jádra, která jsou viscerální. Ano, ať je to jádro viscero senzitivní intermedio medialis, které je v rámci tedy zóna intermedia, tak jádro, které je viscero motorické, které se nachází v bočním rohu. Nakonec zóna 8 a 9, kde nacházíte všech pět motorických jader, somatomotorických jader, čili obsahujících alfa a gamma-motoneurony. A zóna 10 je ta ve středu, čili obsahuje v sobě přední a zadní šedou spojkovou hmotu. Ano? Takže se zase podíváme, desítka uprostřed, 8, 9 zabírá přední roh, 7 boční roh
a částečně kousek toho zadního rohu. Ano? Tak, tento obrázek prosím umět namalovat, protože to je jeden z těch povinných obrázků, ale zároveň také budete rozumět, proč, kde se ty jednotlivé části nacházejí a jak je to pro nás potom klinicky důležité. Tak, to byl základní popis. Teď, když se podíváme, jak vypadá podrobnější anatomie, tak teď máme obrázek poloviny šedé hmoty, čili vidíte zadní, boční a přední roh a do něho přicházejí vlákna. Vlákna se podle tloušťky dělí na vlákna A a C a vlákna A ještě na alfa, beta a delta. To jsou tedy ta hlavní vlákna, která u člověka nacházíme. Víme, že vlákna C a vlákna A delta, čili ta vlákna nejslabší, vedou bolest, čili vedou z nociceptorů. Ano? Vedou z nociceptorů a vidíme je tady. A když se podíváte, do jakých oblastí ta vlákna vedou, tak vedou zejména do oblasti 1 a 2. A říkali jsme si, že oblast 2 a nám zahrnuje oblast substancia gelatinosa rolandi. Čili tohle bude oblast, kam nám přichází bolest. Ano? Tohle je základní, kam nám přichází bolest. Oblast 3 a 4 je potom oblast, kde se nachází nucleus proprius. To znamená to hlavní dotykové vlákno. A vidíte, že nám tam do něho běží alfa A i beta A vlákna. Ano? Tato vlákna přicházejí a vedou hmat. Takže to si můžeme představit tady. Tady máme hmat. Ano? A svalová kožní vřetenka nám vedou propriocepci, čili polohocit. A vlákna C a vlákna A delta tedy vedou bolest. Základní nějaké rozdělení. Ano, a vidíte, do kterých oblastí nám která ta vlákna přicházejí. A z toho potom vyplývá, z kterých těchto jader, čili rexidových lámin, budou vybíhat které dráhy. Ano? A pro hmat, polohocit a bolest budeme mít dvě hlavní dráhy, které mají samozřejmě ještě nějaké další poddráhy, ale budeme mít dvě hlavní dráhy. Dráhu pro hmat a polohocit, která povede v zadních provazcích, o těch už jsme mluvili, a dráhu pro bolest, hrubou kožní citlivost, termorecepci. Takže to budou dvě hlavní dráhy, ke kterých se dostaneme. Teď mi řekněte, proč jsou tady vlákna, která běží zepředu, která běží takhle, čili jsou dostředivá a běží nám až sem do oblasti 9, do toho motorického rohu. Co to bude za vlákna? Co nám budou zprostředkovávat? Když předu mám motorický roh. Přesně tak, kvůli monosynaptickým reflexům, reflexní oblouk. Skvělá, výborná odpověď, takže tomu rozumíte. Totéž samozřejmě i sem do oblasti viscerosenzitivního nucleus intermedialis a potom přepojením na nucleus intermedio lateralis, jo? A s ním samozřejmě ven a to bude zprostředkovávat potom viscerální reflexy. Takže skvěle, to jste pochopili, to jsem rád, výborně. No a tady, když se potom podíváme třeba na ta vlákna bolesti, která jsou zrovna tady zobrazená, ano, tak ta vlákna bolesti A delta a C nám tedy jdou do oblasti substancia gelatinosa rolandi a také částečně sem, což už samozřejmě je potom oblast, ze které nám to běží do mozečku. Čili odsud nám potom bude vybíhat dráha bolesti nějaká. No, když vezmu nějakou jinou barvu, tak potom nám tady vybíhá dráha bolesti. Pardon, já se vrátím zpátky a udělám tu dráhu bolesti, jak ona opravdu kudy probíhá. Ona probíhá potom tady. A nebo ještě teda vrátím to zpátky, aby to bylo úplně správně. Ta dráha se skříží a potom probíhá někde tady. A tato dráha naopak, která vede do mozečku, tak ta běží tímto způsobem ven a nahoru. Ano,
o tom dále budeme mluvit. Tady vlastně vidíte tu dráhu bolesti. A potom vlákna, jak nám odcházejí z určitých neuronů a pokračují nám dál. Čili tohle jsou zobrazení, která pak byla do detailu poznána, kam nám co běží, a pro nás je samozřejmě důležité, abyste si odnesli jen ty hlavní dráhy, ke kterým se dostaneme. Takže samozřejmě můžete jít do větších detailů. A jak jste si všimli, máme určitou úroveň, kde končíme v makroskopické anatomii. V rámci CNS budeme končit mnohem povrchněji. Ano, mnohem povrchněji, než naše znalosti sahají. Tak, než se dostaneme k bílé hmotě, tak v rámci šedé hmoty máme určité regionální rozdíly. Ano? Už jsme si řekli, že máme regionální rozdíly v rámci sympatiku a parasympatiku. Čili máme nucleus intermedio laterali sympatický a nucleus intermedio lateralis parasympatický. Ano? Žádný problém. Ten parasympatický, jak vidíte, je spojený s nervus pudendus přímo, tak se tomu jádru říká také nucleus nervi pudendi, a popsal ho pan Onufrevič ve vztahu k inkontinenci moči a zároveň se samozřejmě podílí i na kontinenci stolice. Takže nucleus nervi pudendi a parasympatikus je důležitý pro kontinenci moči a stolice, čili potom samozřejmě poruchy těchto oblastí vyvolávají, čili poruchy konu a epikonu vyvolávají poruchy močení a poruchy udržení stolice. Ano? Když se ale podíváte do krční míchy, tak v rámci krční míchy máme čtyři zajímavé věci. Tak za prvé, máme tady samozřejmě nervus phrenicus. Ten nervus phrenicus, stejně jako další motorické nervy, má svoji skupinu jader, ale tahle nás enormně zajímá kvůli tomu, když porušíme míchu v oblasti nad C4, tak dochází k zástavě bráničního dýchání a je potřeba dýchání nahradit přístroji. Když je poranění míchy pod C4, vzniká kvadruplegie, to znamená obrna všech čtyř končetin, ale pacient spontánně dýchá. Ano? Proto toto jádro, které je poměrně velké, tak nazýváme speciálně, jelikož je pro nás i klinicky důležité. Takže je velké a klinicky důležité. O nervus accessorius jsme si řekli, že má dva kořeny. Že má kořen hlavový a kořen míšní, a ten kořen míšní vychází z oblasti C1 až C6. A ten kořen míšní potom zásobuje rámus externus a rámus externus běží k musculus sternocleidomastoidus a musculus trapezius, ano, čili k somitovým svalům. Takže to jádro je poměrně dlouhé v rámci prakticky celé krční míchy. No a do krční oblasti také zasahuje somatosenzitivní nucleus spinalis nervi trigeminii. Nucleus spinalis nervi trigeminii slouží nejenom pro trojkladný nerv, ale i pro další nervy odvádějící senzitivitu z hlavy, a to je nervus glossopharyngeus a nervus vagus. Ano, sahá jenom do úrovně C1 až C2. Co je ale pro to jádro zajímavé, bych si tedy představil, tady jsme sice v úrovni C7, ale kdybychom byli v úrovni C2, ano, tak to jádro nám bude sahat sem do krční oblasti a jeho vlákna, která od toho jádra potom vybíhají, poběží povrchově od něj. Tomu se říká tractus spinalis, ano, nervi trigeminii. To jádro se nazývá nucleus spinalis nervi trigeminii a to jádro a jeho vlákna, která potom od něho z něho odcházejí, se pak nazývají tractus spinalis. No a dřív při bolestech hlavy nestišitelných se dělalo to, že se zasáhlo sem a mechanicky se zničil ten tractus spinalis, to znamená, ty bolestivé podněty se potom dále nepřednášely. Ano? To vymyslel lékař, který se pak stal i akademikem, jmenoval se Kunz. Byl to jeden z zakladatelů neurochirurgie v rámci Ústřední vojenské nemocnice, má tam i plastiku. Byl to dědeček jednoho z mých bývalých studentů. Jmenovala se to Kunzova technika, která se velmi používala. V dnešní době provádíme stimulaci, to znamená, ty nervy nemusíme přeřezávat, nebo
mikrovaskulární dekompresi, pokud je tam tedy tlak cévou. Ano? Takže už je to dneska opuštěná metoda, ale krásně nám zase vysvětluje tu anatomii, že vlákna, která k tomuto jádru přicházejí, přibíhají povrchněji od něj, jako tractus spinalis nervi trigeminii. Ano? Tak, no a poslední věc. Tak, jak jsme si v hrudní a sakrální míše řekli, že tady máme nějaký boční provazec, tak ten boční provazec tady, nebo prostřední provazec a boční roh, tak tady ten provazec vlastně nemáme. A jeho jádra, která byste tady očekávali a nejsou tam, nám nahrazují jádra retikulární formace. Ano? Takže tahle oblast jsou jádra retikulární formace, čili retikulární formace nám z mozkové kmene zasahuje až sem. A součástí to je samozřejmě dráha, kterou třeba sestupuje sympatikus, aby pak vzestoupil nahoru třeba do oka a je postižený při Claude Bernardově Hornerově syndromu. Takže to jsou regionální rozdíly v míše. Tak to bylo k jádru. No a teď k dráhám, které tady nacházíme, čili v bílé hmotě. Ano? Tak, tady máme naznačeny dvě části, kterými nám dolů sestupuje pyramidová dráha. No, pyramidová dráha neběží jenom vzadu, takže tady máme nějaký tractus corticospinalis lateralis, tady na boku, ale běží i vepředu. Ano? Tak, až tu dráhu budeme dál probírat, tak si to vysvětlíme, nebo si to můžeme vysvětlit vlastně za chviličku v nějakém obrázku. Takže tractus corticospinalis anterior, corticospinalis lateralis jsou dvoje vlákna, která přibíhají tou dráhou dolů. Ano? Takže máme-li dráhu, která tady bude začínat v mozku, mozkové kůře, tak z mozkové kůry běží, pak se někde skříží a sestupuje a je u toho daného svalu. Ano? Čili tady je ten horní motoneuron první, tady bude ten druhý motoneuron druhý. Ano? Alfa motoneuron, čili druhý neboli dolní motoneuron. Tak, kde se nachází to křížení? Křížení už jsme si řekli, decussatio pyramidum se nachází v úrovni C1, čili hranice mozkového kmene a míchy. Tak, jenomže některá vlákna jsou skřížená a některá vlákna nejsou skřížená, nebo se kříží až na úrovni míchy. Tak, tady tohle neskřížené, to je ten anterior, to skřížené, to je ten lateralis. Ano, tady tenhle. A skřížených je 80%. Takže pamatovat, že pyramidová dráha se z větší části kříží v úrovni C1. Ano, a sestupuje potom tady tohle, ten laterální. Tady máme ten přední, který se většinou kříží až na dané úrovni. Ano, část vláken se nekříží, ale většina se kříží. Takže přes 90% vláken pyramidové dráhy je potom skřížených. Co vidíme tady? Máte tady naznačenou somatotopickou organizaci. Ano, znamená to, že tady máme svaly hypaxiální, tady máme mediálně svaly epaxiální. No, čili somatotopická organizace bude nejenom v hmotě bílé, bude i v hmotě šedé. Tak, čili ta somatotopická organizace v rámci pyramidové dráhy tady, vidíte, jak je umístěná opačně, než je v rámci dráhy zadních provazců, kterou jsme si předtím vysvětlovali. A to právě proto, že jak tato dráha, tak potom tahle dráha bolesti, spinotalamická, jsou obě dvě skřížené a při tom křížení se nám ta vlákna přehodí. Ano? Čili tahle C vlákna, která je tahle C vlákna, která nám do té míchy přicházejí nejpozději, tak se tím křížením dostávají sem. To znamená, úplně první do míchy vstupují nebo z míchy vystupují vlákna, která jsou takhle sakrálně. Ano? Čili tahle vlákna přijdou, překříží se a jsou tady. A když přicházejí další vlákna, tak se přikládají, ale přikládají se z vnitřní strany. Ano? Sem se ta vlákna přikládala. Napřed šla sakrální a teprve potom šla cervikální. Ano? Tady
jdou na předsakrální, ale dojdou až úplně na konec. Stejně tak, jako tady došli ke středu, tak tady dojdou až ke kraji a cervikální přicházejí potom. Ano, takže je důležité vědět, jaké je somatotopické uspořádání u drah, které jsou skřížené a u drah, které nejsou skřížené. Ano, takže tady křížení pro pyramidovou a pro spinotelamickou, budeme o nich mluvit, není skřížená tahle dráha, to znamená dráha zadních provazců. Ano, čili somatotopické uspořádání, abyste znali u těchto třech drah stejně tak, jak ho znáte tady epaxiální a hypaxiální svaly. Tak, a teď už tedy systém těch drah. Ty dráhy jsou buď lokální, ty jsou na úrovni horizontální v rámci segmentů, ale samozřejmě většina těch drah jde napříč těmi segmenty. No a buď jsou vzestupné, nebo sestupné. Ty sestupné, eferentní, descendentní, jsou dráhy somatomotorické, to znamená třeba ta dráha pyramidová, nebo visceromotorické, autonomní, to znamená ta dráha, která nám třeba vedla v rámci krční míchy do C8 a potom do ganglion cervicotoracicum, čili stellatum a nahoru do oka a bývá postižená při Claude Bernard Hornerově syndromu. Ano? Tak to jsou descendentní. Ascendentní jsou ty, co vedou od receptorů, takže jsou buď somatosenzitivní pro hmat, bolest, propriocepci, nebo viscerosenzitivní pro hmat, bolest z orgánu. Ano? Tak. Teď ty vzestupné dráhy. Obecně, když se na tu dráhu podíváme, tak mají ty dráhy naštěstí spoustu společného. Ano? Takže. Mají vždycky nějaký receptor. Receptor se nachází v orgánech. Ano? Co může být tím receptorem? Receptorem mohou být exteroceptory. Znáte nějaký exteroceptor, nějaký druh receptoru? Zkuste mi prosím napsat do chatu, jestli znáte nějaký exteroreceptor. Či nějaký receptor dotyku, bolesti, tepla, chladu. Ano, jsou to různá tělíska. Výborně. Takže třeba Fater Pacini, Ruffini, Meissner, Krause, třeba. Ano. Tak, ještě víte něco? Tělíska jsou pravda. Ano. Ještě třeba kopinaté tělísko taky existuje. Jsou asi ta, co byste měli znát. Ale pak jsou, a těch je úplně nejvíce, volná nervová zakončení. Ano, volná nervová zakončení jsou vůbec nejpočetnější receptory v těle. Výborně. Interoceptory jsou podobné a proprioceptory jsou šlachová a solová vřetenka. Ano, vy jste měli jenom představu. Šlachová a svalová vřetenka. Tak. Takže to jsou receptory. Z receptoru nám to vždycky běží tím procesus periphericus a nakonec i procesus centralis a tělo leží v ganglion spinále. Ano, mluvíme jenom o místních nervích, takže tělo leží v ganglion spinále. To znamená první neuron, své tělo v ganglion spinále, kde se nám bude přepojovat ten neuron, přepuje se na jádrech, která nacházíme v míše. Ano? Samozřejmě, jakmile budeme mluvit o drahách senzitivních, které se týkají třeba nervus trigeminus, tak to bude ganglion trigeminale a mozkový kmen. Ale teď mluvíme o míše, takže ganglion spinále a mícha. Tam se nám to přepojí v zadním míšním rohu. Ano? Máme tam tři jádra, substancia gelatinosa, nucleus proprius, nucleus thoracicus posterior, takže na některém z těch jader podle toho, kam ta dráha poběží. A stoupá nahoru. A stoupá, a pokud se bavíme teď o mozkové kůře, ano, tak do mozkové kůry se vždycky přepojí v rámci diencefala, v rámci talamu a využije to na to jádra, kterým říkáme ventrobazální jádra. A většinou to bývá jádro, které se z míchy nazývá VPL, ano, mozkového kmene VPM. Tato zkratka je snadno průhledná, protože je to nucleus ventralis posterolateralis, nucleus ventralis posteromedialis.
ano. Budeme se to samozřejmě z talamu ještě jednou znovu učit. No a když se dostaneme do mozkové kůry, tak z mozkové kůry nám to většinou běží do nějakých oblastí a tady ty oblasti označujeme jako area 3, 1, 2. Proč to není 1, 2, 3? Protože Array pan Brodmann popsal na základě histologie, nějak je očísloval na tom mozku a bohužel zrovna za sebou jsou ty oblasti 3, 1, 2. Ano, protože pan Brodmann to dělal v rámci histologie, my to děláme v rámci funkce, proto ta čísla tak hezky neodpovídají. Takže to je oblast, kam nám nakonec konvergují veškeré ty informace dotykové, propriocepční i bolestivé. Pokud samozřejmě půjde o to, že nám to povede někam do mozečku, ano, a do mozečku nám to povede z toho nukleus thoracicus posterior, tak to samozřejmě neběží přes talamus, ale běží to rovnou do mozečku. Ano? Možná se to může ještě někde cestou přepojit, ale ne samozřejmě přes talamus. Takže tohle je obecná stavba. Mám vždycky receptor, od něho běží procesus periphericus, tělo neuronu leží v ganglion spinále a procesus centralis končí v míše na zadním rohu. Ze zadního rohu může někam běžet. Buď z nukleus thoracicus posterior do mozečku, nebo z nukleus proprius, či ze substance gelatinosa do talamu, do jádra, které se nazývá VPL, nukleus ventralis posterior lateralis, a odsud do mozkové kůry do oblasti 312. Ja? Takže to je obecně schémátko té dráhy. Tak, dotazy? Takže tady máme potom obrázek se všemi těmi drahami. Ano. Je to samozřejmě druhá polovina obrázku, kterou je třeba umět. Ano, nejenom šedou hmotu, ale i bílou hmotu. A když se pak tady na ty dráhy podíváme, tak některé z těch dráh už jsme se naučili. Ano. Už jsme se naučili fasciculus gracilis a cuneatus. No, to jsou tady tyhle fascikuly vzadu. A co nám tahle dráha povede? Tahle dráha nám povede jemná kožní citlivost. Ano, což je tedy vlastně jemný hmat plus polohocit propriocepce. Ano, to je, co nám tahle dráha vede. Děláme to modře. Jo, dráha zadních provazců, jemnokoční citlivost, polohocit a hmat. Takže si můžeme představit teď chorobu, která se jmenuje tabes dorsalis. Co pak to je za chorobu? Tabes dorsalis rovná se třetí stádium příjice, neboli syfilis. Neboli Lues. Ano? Tak. Se určitě teď smějete, proč zrovna tuhle chorobu si představujeme. Ale je to choroba, která kosila od 16. století naše armády, tedy myslím evropské armády, šířila se z armády do armády. A tak se jí říkalo ve Francii anglická, v Anglii francouzská, v Čechách uherská, podle toho, odkud to vždycky ta armáda zatáhla. Většinou to tedy zatáhly marketánky, které s tou armádou pochodovaly. No a proč nás to zajímá? Zajímá nás to proto, že příjice jako taková v prvním stádiu napadá pohlavní orgány, tvoří se na nich tvrdý vřed, v druhém stádiu napadá další orgány a ve třetím nakonec napadá centrální nervový systém. Ano? A právě v oblasti mozku nám napadá tuto oblast. Ano? A teď si to hezky můžeme naznačit. Celá tahle oblast bude přitá bez dorsalis postižena. A jak pak vypadá pacient, který je takhle postižený? Chybí mu propriocepce a jemná kožní citlivost. Ano? No a teď je škoda, že nejsem na přednášce, protože bych vám předvedl, jak vypadá vojenský krok. Ale musíte si to dokázat představit, jak vypadá vojenský krok. A proč nás ten vojenský krok zajímá? No zajímá nás to, protože jak nám decimovala armády, tak nám samozřejmě v těch armádách decimovala také důstojníky. A teď si představte, 18. století, Prusko
a na čem si Prusko zakládalo, byla jejich skvělá armáda. Všichni šlechtici v té armádě samozřejmě sloužili, měli tam významné posty. A teď si představte, že ten šlechtic nebo i ti vojáci měli pochodovat, protože co bylo vždycky důležité, přehlídka armády předtím, než se šlo do boje, aby se ta armáda ukázala. No a když by ti vojáci nebyli schopní nohama cítit a vědět, kde ty nohy jsou, tak si představte, že byste těma nohama vlastně jen tak volně tlapkali, tak jako když máte třeba urvínka nebo spejble jako loutky a klimbají se jim nožičky. Ano, ty nožičky se podlamují, protože nevíte vlastně, kde jsou. Takže jak si můžete pomoct, abyste viděli, kde ty nohy jsou? Můžete si pomoct, jak už jsme si ukazovali třeba při vyšetřování 8. hlavového nervu s rakovou kontrolou. To znamená, vy se na ty nohy musíte dívat. Takže se vymyslel vojenský pochod s napnutýma nohama, které vykopáváte tak vysoko, abyste očima viděli špičky. Takže z toho vznikl v Prusku v tom 18. století vojenský pochod. A vy si doufám, potom budete tedy pamatovat, že přijít se poškozuje zadní provazce, to znamená, pacient přichází v tom třetím stádiu o hmat a polohocit. Dneska se tedy s přijící setkáváme, ale naštěstí antibiotika ve většině případů brání vzniku toho třetího stádia. No a proč si to vlastně teda říkáme? Protože nám z toho zůstal termín tabická disociace čití. Tabická disociace čití znamená, že pacientovi chybí ten jemný hmat plus propriocepce plus polohocit, ano. Protože mu vypadne tahle dráha. A to je termín, který se v klinice a ve fyziologii používá. Ano? Tak, nějaký dotaz? Jestli ne, tak můžeme vzít mozečkovou dráhu. Takže mozečková dráha, tractus spinocerebellaris, ten vidíte tady, ano. Jak se tam ty informace dostanou? Všimli jste si, že informace, které šly sem dozadu, to znamená do zadních provazců, ano, jdou takhle a nepřepojují se v žádném játře. Ano, to je velmi důležité ještě, že ta dráha není propojená v žádném játře. Jo. Asi by vás zajímalo, kde je potom přepojená. Takže přepojená je v prodloužené míše. Ano, tak ještě poslední informace k té dráze zadních provazců. Přepojená v prodloužené míše. Na rozdíl od všech ostatních dráh, které budou přepojené tady. V rámci mých. Takže jak poběží ta mozečková dráha? Poběží tedy obdobně, šup, a musí do svého jádra. A to jádro se nazývá nucleus thoracicus posterior a z něho hezky šupsem a šupsem a stoupá nahoru do mozečku. Ano, a vede nám všechny ty informace a to jak jemný hmat a polohocit, tak i ty další, co budou za chviličku, tak nám vede do mozečku, aby ten mozeček je mohl využít a připravit nám koordinaci pohybu a rovnováhu. Tak a která je ta třetí dráha teda? Ta třetí dráha je dráha, která se nazývá tractus spinotalamicus anterior a spinotalamicus lateralis. Dráha teda běží takhle, samozřejmě zase tady má tělo a končí nám kde? Končí nám v jádře, které se nazývá nucleus proprius a z nucleus proprius ta dráha se skříží a běží tady těmihle drahami, to znamená někde tady. No. Bude stoupat nahoru.
Křížení těch mozečkových drah není úplně tak jednoduché, to necháme stranou. Jo? Ona část je skřížená, část je neskřížená, ta část dopředu je skřížená, část dozadu je neskřížená, takže úplně správně by to bylo takhle, abych tady nedělal chyby. Jo. Až se z toho budete učit, tak ta přední je skřížená, zadní je neskřížená. No, mozečkové dráhy tady, co se týče jejich křížení, ale to samozřejmě u těch drah budeme znovu ještě probírat. Kdy přední mozečková spinocerebelární dráha je skřížená, zadní je neskřížená. A teď tedy zpátky, abych se do toho nezamotal ani pro vás, spinotalamická dráha bude skřížená a běží nahoru jako tractus spinotalamicus anterior a lateralis. A co tahle dráha vede? Tahle dráha nám povede bolest tak a z bolestí můžete si to představit, jako když sáhnete na rozžhavený radiátor. Ano, čili vede bolest z toho radiátoru. Řekne vám, že ten radiátor je taky horký nebo studený. No a ten radiátor je taky velký, takže je to hrubá kožní citlivost. Ano. Na rozdíl od dráhy zadních provazců, kdy dráha zadních provazců nám vedla jemnou kožní citlivost a polohocit. Čili si můžete představit jako Braillovo písmo, když čtete. Musíte vědět, kde máte ruce a jemně se dotýkáte těch jednotlivých výstupků, která vám vytvářejí písma Braillově písmu. Ano? Písmena Braillově písmu. Takže spinotalamická dráha, ještě jednou tedy dráha, která je má samozřejmě neuron ganglion spinale, je přepojená v nucleus proprius, kříží se a běží jako tractus spinotalamicus a vede bolest, teplo a chlad a hrubou kožní citlivost, čili sáhnu na rozžhavený radiátor. Tak. Pak tady máme podobnou dráhu. Ta se nazývá spinoretikulární dráha. Opět běží stejně. Přepojuje se tady substancia gelatinóza. A pak je jak skřížená, tak neskřížená. Ano. A co tahle dráha vede? Vidíte, že běží velmi podobně. A tato dráha vede takzvanou pomalou bolest. Jaký je rozdíl mezi pomalou a rychlou bolestí? Velmi stručně. Protože rychlá bolest bude tato. Ano. Pomalá bolest, nebo tak, rychlá bolest je, když sáhnete na ten rozžhavený radiátor nebo šlápnete na špendlík. Bolí to okamžitě. Je to bolest akutní, bolest, která vás aktivuje a musíte se jí věnovat, nebo vás může i ochromit. Zatímco ta pomalá bolest je bolest chronická, je to bolest, která vás trápí delší dobu. Ano? Jsou to bolesti, které máte dlouho a bolesti, které vám také začínají ovlivňovat psychiku postupně. Takže pomalá bolest vede tractus spinoreticularis. A tím jsme probrali ty základní čtyři dráhy, které byste měli vidět svými názvy. Pak, jak vidíte, jsou tady další dráhy, ke kterým se ještě za chviličku dostaneme. Ale teď jsou důležité tyhle, řekněme, tři, ačkoliv tady tyhle dvě, to znamená spinoretikulární a spinotalamickou, vlastně můžeme zhrnout do jedné dráhy, ano, které se pak říká anterolaterální systém, protože běží ve fasciculus anterior a lateralis. Víceméně je to dráha bolesti nahoře a ta druhá dráha v zadních provazcích je dráha jemné kožní citlivosti a polohocit. Tak, ptejte se, protože tady určitě může vzniknout spousta dotazů nebo zádrhelů.
ti vyřešíme hned, protože s těmito dráhami se budeme setkávat celým CNS a já už na ně budu potom reagovat tak, že jim budete rozumět. Ano, můžete se samozřejmě na ty dráhy podívat dál do knihy, klidně do Memorixu na to, kam ta dráha běží a co obsahuje. Jo, je to v rámci dráh, to znamená až ke konci té kapitoly a můžete si ty dráhy přečíst, abyste jim trošku rozuměli. A jsou to takové odrazové body pro vás v rámci studia CNS, tak jak to budou jádra hlavových nervů, kterým budete rozumět, tak ty dráhy. Ano? Začíná to být EZO. No já myslím, že to zatím ještě EZO není, protože jsou to jenom dvě dráhy, nebo tři dráhy, které mají svoje jádra. Ještě to mezi sebou navzájem nepropojujeme do okruhu. Takže se zdá, že žádný zásadní dotaz nemáte. Takže to ještě jednou zopakuju. To, co jsem namaloval modře, je dráha zadních provazců, která běží přímo zadním kořenem do zadních provazců a pokročuje směrem vzhůru a přepojuje se až v prodloužené míše. Ano? Vede jemnou kožní citlivost, polohocit a když je porušená, vzniká tapická disociace čítí. Proti tomu stojí anterolaterální systém, který vede bolest, ano, máme ho červeně a fialově, který se naopak na úrovni míšní přepojuje, a to červeně naznačená je pomalá bolest tractus spinoreticularis, která se přepojuje v, musím ukázat šipečku tady, v substancia gelatinosa rolandii, a je ta dráha skřížená i neskřížená, půl na půl, a vede tedy pomalou bolest. A ta fialová, která vede rychlou bolest, tractus spinothalamicus, ano, tady se přepojí, ta se zásadně kříží a stoupá nahoru v tractus spinothalamicus anterior a lateralis a vede tedy rychlou bolest, teplo a chlad, hrubou kožní citlivost. A v případě, že porušíme tuto, tak se nám objevuje jiná disociace čití. Ano. Tato disociace čití se nazývá syringomyelická. Co to je syrinx? Mě prosím, co je syrinx, potom odpovím na dotaz, co tady je. Vlasivky u ptáku, výborně, protože slovo syrinx je název hudebního nástroje, čili něco jako je panova flétna, píšťala, syringomyelie. A syringomyelie vypadá asi takto. Začínají se objevovat maličké otvůrky kolem centrálního míšního kanálku. A první dráha, kterou to napadne, která je pro nás zásadní, je právě dráha spinotalamická. Ano? To znamená, ten pacient ztratí vnímání bolesti, tepla, chladu a hrubé kožní citlivosti jako první příznak. Pak se to samozřejmě rozšiřuje dál a příznaku přibývá, pacient umírá, protože je to degenerativní onemocnění míchy. Ano? Takže to je syringomyelická disociace na rozdíl od té tabické, což je postižení zadních provazců. Tak, otázka, jak se liší to, co vede tractus spinocerebellaris a zadní fascikuly? Tak, teď jsme si řekli dvě dráhy. Dráha zadních provazců, ano, jemná kožní citlivost a polohocit, a anterolaterální systém, čili spinotalamická spinoretikulární, která vede bolest, teplo, chlad, hrubou kožní citlivost. Ty vedou obě dvě nakonec do talamu a do oblasti 312 do mozkové kůry, abychom si uvědomili, co nás bolí, co nás hřeje, jak to vnímáme, kde máme končit. A všechny tyhle dráhy mají svoje kolaterály do mozečku. Ano? To znamená, to, co je zelené, tak jsou kolaterály, které vedou z obou druhů receptorů, přepojují se v nukleus thoracicus posterior a ať skříženě nebo neskříženě stoupají nahoru a nakonec končí v mozečku a vedou informace do mozečku, které nevnímáme, ale dostáváme je. A když je nedostaneme, tak potom nedokážeme vůbec udržet rovnováhu. Ano? Tak. Takže super, hlasivky u ptáku jste věděli. Teď se tady můžeme podívat na ty dráhy, když je takhle zhrnu. Máte tady napsány jejich anatomické názvy. Čili mluvili jsme o dráze zadních provazců, která se samozřejmě taky nějak musí jmenovat latinsky a jmenuje se latinsky
spinobulbotalamokortikální, protože vede z míchy, přepojuje se v prodloužené míše, čili tohle bulbus je prodloužená mícha, talamus, to je to nukleus VPL, a corticalis area 312. Ano. A bulbus je jiný název pro medula oblongata, kde je ta dráha přepojena. Ano, čili proto spinobulbotalamokortikální. Na rozdíl od té druhé dráhy, která je spinotalamická a vede samozřejmě do nukleus VPL a i dále do kortexu, ale už to v tom názvu ta dráha nemá, do oblasti 312. Takže má vlastně průběhový rozdíl v tom, že se přepojuje v míše, ano, přepojení tady v míše, zatímco tady u té dráhy zadních provazců je přepojení v prodloužené míše. A navíc tahle dráha je skřížená a tahle dráha bude skřížená až tady v rámci prodloužené míchy. Takže nakonec jsou obě dvě dráhy skřížené a přijdou do stejných oblastí, ale každá je skřížená jinde a také nám to potom vyvolává jiné příznaky, když vlastně přerušíme tu míchu mezi těmito dvěma skřížením. Tak, ta dráha zadních provazců se také nazývá lemniskální systém, protože probíhá v rámci mozkového kmene skrz takzvaný lemniscus medialis. Lemniscus znamená stužka a prý to vypadá na řezu jako stužka. Říkám prý, protože jsem to sám nikdy na tom řezu jako stužku nedokázal rozpoznat, ačkoliv to jako stužka prý má vypadat. Tak proto lemniskální systém. A fasciculus gracilis acunatus jsou ty dva svazky, které to morfologicky vytvářejí. To přepojení v medula oblongata, v prodloužené míše, v tom bulbu, se pak odehrává v játrech, které se jmenují stejně jako ty fascikuly, čili v nucleus gracilis a v nucleus cuneatus, jak si budeme v příští přednášce zase říkat. Takže to je dráha zadních provazců. Ta druhá dráha, anterolaterální systém, se tedy skládá ze spinotalamické dráhy a ze spinoretikulární dráhy, kde ta spinoretikulární je tedy skřížená i neskřížená, ano. A vede pomalou bolest. Ta nám potom pokračuje někam spinoretikulární do retikulární formace. Ano, z retikulární formace samozřejmě bude pokračovat do talamu, ale do talamu do takzvaných intralaminárních jader, to znamená intralaminární jádra talamu, a potom pokračuje do kůry, a do kůry do oblasti 6 až 9. Nebojte se, všechno se to budeme učit. Jo? Teď není třeba, abyste to znali, jenom pro představu, že to běží jinudy. No a mozečkové dráhy, které jsou teda skřížené, buď jsou dvakrát skřížené, anebo je neskřížená ta dráha, ano, anterior je dvakrát skřížený, posterior je neskřížený. To druhé skřížení je potom v rámci kmene, tak jsme si ho neříkali, to je jenom pro úplnost. Se přepojují v míše a probíhají do mozečku. Ano, probereme zase u mozečku blíže. Teď spíš jde o to, jenom abyste měli představu. Tak, teď je tady dotaz. Když si zlomím ruku, tak jde bolest nejdřív přes tractus spinotalamicus jako rychlá, pak přijde do tractus spinoreticularis jako pomalá, když to bolí dlouho, nebo se ten systém nemění. Tak, samozřejmě ta bolest běží oběma dráhami, přičemž ovšem ta pomalá dráha, ta dráha té pomalé bolesti je málo aktivovaná v téhle chvíli. Aktivuje se zejména dráha rychlé bolesti a tím se potlačí i jinými kolaterálemi ta pomalá bolest a ve chvíli, kdy ta bolest přetrvává, tak bude i ta pomalá odeznívat, ale zůstává ta tupá chronická bolest. A vzájemně pomocí různých interneuronů se ty dráhy vypínají, zapínají a zesilují. Tak, jak vidíte, těch dráh není, jsou ještě nějaké další, ale tyhle jsou základní a nebudeme se jimi více zaobírat. Jednodušší jsou ty sestupné dráhy. Ty sestupné dráhy dělíme na dvě skupiny. Ano, řekněme, na dvě skupiny jsme dělili ty sestupné nebo na tři. Dráha zadních provazců, anterolaterální systém a mozečkové. Sestupné dělíme na dvě. Na pyramidovou a nepyramidové. Ano? Tak, pyramidová dráha je ta, kterou pořád omíláme dokola. Horní motoneuron nebo první neuron v mozkové kůře v area 4.
Ano, takže tady si můžete představit area 4. Zatímco druhý neuron, dolní motoneuron, alfa motoneuron se nachází samozřejmě v rámci předního míšního rohu. Ano, takže tady máme potom přední míšní roh cornu anterius. Tak, je to dráha, která je skřížená a je skřížená v úrovni C1. Ano? A skřížená je většina vláken, to znamená 90%. Tak, co nám tahle dráha vede? Tahle dráha zprostředková, když chci udělat nějaký pohyb, tak ho provedu volní motorika. Ale proto, abyste mohli udělat volní motoriku, tak samozřejmě musíte mít synchronizaci všech ostatních pohybů těla. A na to nemyslíte. Ano? Když chci pro něco sáhnout, tak se vy se soustředíte na tu ruku, kterou pro něco saháte, ale už vůbec se nesoustředíte na to, že musíte tělo natočit, musíte ho jinak vyvážit a podobně. Musíte k tomu natočit hlavu, oči. O to se stará mimovolní motorika. A ta mimovolní motorika používá nějaké dráhy. Řekněme, že těch dráh je asi 6. Tady máte ty nejzásadnější. Vestibulospinální dráha poběží odkud? Poběží z nuclei vestibulares. Ano? A nuclei vestibulares už známe, protože jsou to 4 jádra, která se nacházejí úplně laterálně v mozkovém kmeni. Ano? Čili vestibulospinální dráha běží odsud a víme, že vestibulum je součást vnitřního ucha, které se stará o rovnováhu. A které svaly jsou svaly, které potřebují informace o rovnováze? Svaly postojové, neboli posturální, zejména hluboké zádové svaly a pak samozřejmě třeba muskuly glutei, musculus, quadriceps, femoris a tak dále. Ano, čili vestibulospinální je zásadní dráha pro rovnováhu. Je tady dotaz, má nějaký význam, že některé dráhy jsou skřížené a některé ne? No má to význam koordinační, ale vlastně se nepodařilo zatím vytvořit teorii, která by vysvětlovala úplně všechno. Je těch teorií několik, proč jsou dráhy skřížené, ale žádná z nich nepřevládá, takže se těmi teoriemi ani nebudeme zaobírat. Přijměte to jenom jako fakt a je to pro kliniku důležité. Tak, takže vestibulospinální dráha pro posturální svaly z mozkového kmene. Retikulospinální dráha bude vycházet z retikulární formace. Retikulární formace má mnoho funkcí a jedna z nich je i udržování svalového tónu a správné nastavení svalu. Takže retikulospinální dráha končí u gamma-motoneuronů, které ovládají svalová vřetenka a jejich intrafuzální svalová vlákna, čili nám připravují sval na pohyb správným předpětím toho svalu. Čili retikulospinální dráha opět z retikulární formace opět z mozkového kmene. Pak máme rubrospinální dráhu. Rubrospinální dráha, a to si už asi nepamatujete, vede z nukleus ruber, které se nachází v mezencefale. Ano? Nukleus ruber mezencefalí. Což bylo nejvyšší hybné jádro u krokodýlu třeba, u člověka potom převzalo nějakou mimovolní funkci, takže máme i rubrospinální dráhu. Pak máme nějaké další dráhy, které vybíhají z oblasti středního mozku, jako tektospinální, stekta, vestibulo, intersticiospinální, rafespinální a tak dále. Takže zatím bych rád, abyste viděli, že máme volní motoriku pyramidovou dráhou a tu znali víc do detailu, a potom mimo pyramidové dráhy a z nich znali tyto a možná ještě si teda přidáme tractus tectospinalis, který běží z tectum mezencefalí, což je zrakové centrum, takže odsud běží zraková motorika. Takže důležité třeba u sov. Ale u člověka samozřejmě také. Tak, ta pyramidová dráha samozřejmě pro nás má největší dopad, protože se týká volní motoriky. Ano, je skřížená, máte tady naznačeny nahoře první dva neurony.
A máme termíny, které se v klinice používají a vy jim už asi rozumíte, pro jistotu je zopakujeme. Úplná obrna plegie, částečná obrna paréza. A můžete mít obrnu, která je na polovině těla hemi, pokud je na polovině těla stejnostranná, to znamená stejnostranná horní a dolní končetina. Pokud bude postižení dvou dolních končetin, potom para, paréza, paraplegie. A pokud všech čtyř končetin, kvadrupareza, kvadruplegie. Ano? V případě, že porušíme první neuron, centrální, případně, že druhý neuron, periferní. Jak se centrální a periferní liší? Už jsme si to vysvětlovali u myšních nervů, ale jenom stručně zopakujeme. Periferní je obrna chabá. Ano, přeříznete periferní nerv, brali jsme jako příklad nervus femoralis, to znamená, není nervus femoralis, nefunguje musculus quadricep, nejsem schopen udělat pohyb, nejsem schopen ani vyšetřit reflex, protože mi chybí ta propriocepční vlákna, která od toho svalu vedou. V případě centrální parézy, to znamená v případě, že přerušíme pyramidovou dráhu, tak nejsem schopen samozřejmě s musculus quadriceps pohnout, ale funguje mi reflex, protože mi pořád běží do středivé i středivé ramenko monosynaptického reflexu. Ano? Takže ta obrna je sice nepohyblivá, ale je spastická, protože ty svaly neustále a ty gamma motoneurony neustále generují nějakou informaci a zhora nepřichází tlumení. Kterou dráhou by mělo přijít tlumení? Tlumení by mělo přijít cestou retikulospinální dráhy. Takže retikulospinální dráha, pokud vypadne, nejsou tlumené gamma motoneurony, čili ty gamma motoneurony pálí víc a tím pádem se vám ten sval sám o sobě více tonizuje a proto je ta obrna spastická. Tak, no a teď jsme si tady vysvětlili několik těch dráh a v případě, že dojde k poruše míchy, co se děje. Takže my si tady zkusíme ty základní struktury vysvětlit. Tak, máte-li přeříznuto všechno v této oblasti, řekněme v oblasti kolem pupku, co se stane? Tomu říkáme transverzální myšní léze. Takže logicky nebude žádný pohyb. Ano? Jestliže nebude žádný pohyb, tak nám vznikne paraplegie. Ano? To znamená, že tenhle ten člověk bude paraplegický. A kromě toho bude mít další výpadky. A to nebude mít žádnou propriocepci, ano, nebude mít žádné vnímání bolesti ani tepla a nebude mít samozřejmě ani žádné vnímání hmatu. Že tady si můžeme napsat třeba a hmatu. Čili vypadly nám samozřejmě jak dráha spinotalamická, tak dráha zadních provazců. Takže tady je to jasné. Ano, v případě B, to znamená v případě, že přeřízneme pouze polovinu míchy. Ano, čili přeřízneme polovinu míchy. Co se stane? Tak na stejné straně nám vypadne propriocepce. Protože ta dráha je skřížená až tady v prodloužené míše. Čili na míšní úrovni ta propriocepční dráha, dráha zadních provazců není skřížena. A na opačné straně nám vypadne bolest, protože ta dráha je skřížená v té dané míšní úrovni. Takže to je rozdíl, ano, když ta léze bude pouze polovina, ano, jak tady vidíte. To je experimentální model, kterému se říká Brown-Séquardův syndrom. Ano, Brown-Séquardův syndrom, nebo takzvaná míšní hemisekce. Ale kromě experimentálního modelu se to samozřejmě může stát při nádorech, při poraněních, při poruše určité části cévního zásobení. Méně často, ale může vzniknout i ten Brown-Séquardův syndrom. Ale krásně vám to vysvětluje, co, jak to klinicky funguje. Tak, co častěji přichází, je tohle. Syndrom arteria spinalis anterior. Ano, jak jsme si vysvětlili, céva, která zásobuje přední dvě třetiny míchy, to znamená vlastně všechny dráhy, tak ten pacient při syndrom arteria spinalis anterior bude mít co? Bude mít
A pište mi sami, co bude mít ten pacient. Pacient C při syndromu arteria spinalis anterior. Jaké bude mít příznaky? Tak, přesně tak. Bude mít paraplegii. Ano. Co bude mít dál? Paraplegie je správně. Necítí bolest na dolní polovině těla. Přesně tak. To znamená, že bude mít anestézii. Ano. A ta anestézie bude v tomto případě bilaterální. A bude vnímat pouze propriocepci a hmat. Ano? Skvěle. Já se jenom vrátím zpátky tady u toho Brown-Séquardova syndromu. Jsem samozřejmě zapomněl, že ten pacient bude mít kontralaterální... Pardon, tak tady tohle vymažeme. Já jsem to nenapsal dobře. Bude ten pacient mít hemiplegia contralateralis, ano, protože máme skříženou dráhu a bude mi samozřejmě hemianestezia contralateralis. Ne, vnímání bolesti hemianalgézia. Mluvám se hemianalgézia contralateralis. A bude mít hemianestezia ipsilateralis. Tak, tady. Jak jste správně řekli, paraplegia a nevnímání bolesti hemianalgézia. Ne, jenom analgézia. Analgézia bilateralis. A na dolních končetinách v případě tedy, že to poranění budeme mít tam, kde jsme si ho naznačili. Jo? Tak, tady se omlouvám za ty popisné zmatky. Čili přerušení v celé šíři při postižení syndrom arterospinalis. Jediné, co se zachová, je vnímání propriocepce a jemné kožní citlivosti z dolní poloviny těla. Tak, rozumíte těmto třem základním klinickým jednotkám? Jestli není k ním žádný dotaz, proč je u B hemiplegia kontralateralis, když se pyramidová dráha kříží u C1? Omlouvám se, správně, není kontralateralis. Děkuji, že mě kontrolujete. Tak ještě jednou. Samozřejmě není hemiplegia kontralateralis. Hemiplegia plus hemianestezia ipsilateralis. Už bude na čase skončit. Hemianalgesia contralateralis. Kontralaterálně je pouze výpadek bolesti. A samozřejmě na ipsilaterální straně je ta bolest zachována. Takže moc krát děkuju Leoně Mrázkovi za to, že mě sleduje a opravuje. Tak, jestli nejsou dotazy, tak když se posuneme, tak už nám tedy zbývá to jen shrnout. Co se stane, když máme poruchu cauda equina? To znamená míšních nervů, které běží v rámci páteřního kanálu
A jsou to myšní nervy, které nám vystupují od úrovně L2, L3 dále, čili kořeny nejčastěji L3 až S5. Tak, tady většinou nedochází k útlaku celé kauda ekvina jako celek, ale většinou vznikají nějaké asymetrické parézy, vzácně aplegie, to znamená podle postižení kořenů. Je to vždycky periferní obrna, protože je to postižení vláken z alfa motoneuronu. Ano. Stejně tak tam jsou asymetrické poruchy čití, výpadky bolesti. A tím, že nám to postihuje už oblast nervus pudendus, tak mohou být perianálně perigenitálně, ale samozřejmě, když je to oblast L3 až S2, tak je to oblast dolních končetin a může to být i, je to i přední strana, boční strana, i zadní strana stehna, berce i nohy. Ano? A samozřejmě nervus pudendus S2, S4, poruchy svěračů, a to jak řitního svěrače, tak močových svěračů. Co bývá nejčastěji příčinou? Většinou jsou to výhřezy plotének. Ano? A nejčastější ploténky, které vyhřezávají, jsou ploténky L4, L5, L5, S1. Takže to je syndrom kauda ekvína. Pokud se posuneme výše, to znamená většinou v úrovni L1, tak to je postižení míšního konu. Míšní konu jsou segmenty S3, S5. Takže jde o to, že vždycky tyhle oblasti, že to v oblasti, že to při postižení konu i epikonu bývá symetrické. Ano, symetrické vpravo i vlevo stejná porucha. Takže je z toho potom jasné, že to není herniace disku do boku, ani nízko, to znamená herniace disku do kauda ekvína, ale že je to nějaký proces, to znamená herniace disku dozadu, anebo v případě míšního konu, který se nachází za tělem obratle, čili ne tam, kde je meziobratlová ploténka, tak to většinou bývá nějaký nádor, který tam tlačí. No S3, S5 je citlivost v rámci nervus pudendus, takže opět perianálně, perigenitálně. Říká se často, že jsou to sedlovité poruchy čití ve smyslu kontaktu s koňským sedlem. Ano. A opět svěračové poruchy stolice a moči. Často, protože nervus pudendus je i nerv, který nám sem vede potom smíšená visceromotorická vlákna, tak to bývají i sexuální poruchy. A epikonus, třetí syndrom, to znamená syndrom oblasti L5 až S2, které se nacházejí výše, tak většinou bývá opět suspektní proces v dané oblasti, protože ploténka by nám vyhřezla spíše do boku a utlačovala by nám jednotlivé kořeny. Takže tady je pozor na to, dát si odlišit právě postižení kořenu L5 až S1, protože to bude podobné, jakož epikonus je L5 až S2, takže ta postižení bývají stejná. Ale jedná se tedy o nohu, a to je jak porucha extenze, tak porucha flexe nohy, čili dorzální flexe, ventrální flexe. Jedná se o bérec, kde jsou právě tyto svaly, a senzitivita bérce vzadu. A senzitivita bérce samozřejmě vepředu mediálně zůstává, protože je tam nervus saphenus z nervus femoralis, což jsou kořeny L2 až L4. No a porucha senzitivity vzadu i na stehně. To znamená, když to zhrneme, senzitivita vypadává na zadní straně celé dolní končetiny a na od kolene dolů potom vypadává vlastně veškerá, kromě té oblasti nervus saphenus. No a protože je to v oblasti S2, mohou se opět projevit nějaké poruchy z nervus pudendus, to znamená poruchy svěračů a sexuální poruchy. Ano? Takže abych uzavřel tyto tři klinické syndromy, čili syndrom kauda ekvína, syndrom konu a syndrom epikonu, tak tady máme kazuistiku. Máte pacientku, která přichází s bolestmi zad, což je poměrně často, ale jak vidíte, jí 33 je mladá. Má radikulopatii, čemuž už teď budete rozumět, že je to postižený míšních kořenů, a má tu radikulopatii asymetrickou, to znamená, má ji na levé dolní končetině. A tato radikulopatie se zhoršuje stejně tak jako další příznaky, a to je inkontinence moči. Takže tuhle pacientku máte v ambulanci a chcete ji poslat na vyšetření. Takže co byste vyšetřovali? Čekám na vaše odpovědi, prosím.
jak vidím, zůstalo tady už jenom 50 věrných, které začátek EZO ještě úplně neodradil. Lumbální a sakrální oblast, to znamená celou lumbální a sakrální oblast. Nedokázali by se to trošku zúžit? Když teda uděláme obrázek lumbální a sakrální oblasti, tak opravdu dokážete potom určit, kde byl problém, když si najdeme obratel S5, S4, S3, S2, pardon, L5, L4, L3, L2, L1, takže jsme v oblasti L1, to znamená v oblasti konu. A tady vidíme nějaký útvar, který na, v rámci CT mielogramu nám ukazuje, že je tenhle ten útvar světlejší než celá ta daná oblast a potom histologicky bylo prokázáno, že se jednalo o útlak mělo. Už máme po 13. hodině. Tak to se omlouvám, vždycky se mi to protahuje. Druhá kazuistika, naopak starší pacientka, u které ne pomalu, ale rychle se rozvíjí paraplegie, to znamená symetrická obrana dolních končetin a kompletní anestezie dolní poloviny, opět symetrická, ano? A v anamnéze má operaci výdutě břišní aorty. Takže trošku to směřuje k tomu, o čem jsme mluvili. Otázka je, které dráhy jsou postiženy a jak rozsáhlé postižení míchy na příčném řezu by to bylo? Ano? A jaká by mohla být příčina náhlé paraplegie? Takže otázka, které dráhy jsou postiženy? Já si nasnadně, když má paraplegie a kompletní anestezii. Takže prosím někoho, aby napsal, které dráhy jsou postiženy. Někdo jiný může napsat, o jak rozsáhlé postižení míchy na příčném řezu se jedná. A někdo jiný může napsat, jaká by mohla být příčina náhlé paraplegie. Já si myslím, že bychom mohli začínat přednášky dříve než 10.45, aby se nám nekryly s histologickými praktiky. Přední dvě třetiny míchy, a přední dvě třetiny míchy to opravdu vypadá, protože tam nacházíme pyramidovou dráhu a spinotalamickou dráhu, přesně tak, takže když se podíváme na řešení a podíváme se na magnetickou rezonanci, tak vidíte i schémy. To je tady tohle bledší místo. Ano, to se potom v rámci těch vyšetřovacích metod budete učit, jak ty patologické struktury, které vypadají, to se nemůžeme v rámci anatomie všechno naučit. Ale vidíte, že v rámci konu tady nacházíme i schémy. Podobná i schémie je vidět i tady o něco výše. Ano? Tak. No a u pacientky potom vlastně předtím byla oblast v rámci CT břicha, bylo aneurysma aorty a přesně byla provedena náhrada operace aneurysmatu aorty a zřejmě došlo k postižení, nějakému postižení arteria radicularis magna, která nebyla správně našita. Ano. Takže přesně tak jste to určili, přední dvě třetiny míchy, syndrom arteria spinalis anterior v dolní části, čili syndrom arteria radicularis magna, a porucha pyramidové dráhy a dráhy spinotelemické a dráhy pro bolest. Ano? Správně by tam měla být analgézie, často ta anestezie. Tady v téhle oblasti při postižení není to totiž syndrom arteria spinalis anterior, ale je to syndrom arteria radicularis, která postihluje celou tu míchu napříč. To znamená, ona má nejen analgézii, ale má i anestézii. Ano, vypadla samozřejmě dráha zadních provazců. Znamená, je tady kompletní transverzální míšní léze. Čili je tam anestézie, měla by tam být i analgézie. Tak, máte nějaké dotazy? Takže to byl úvod do centrální nervové soustavy a mícha.
ochutnali jste trošku drah a doporučuji vám, když budete mít chvíli času, abyste si ty dráhy, které jsme si řekli, to znamená pyramidovou dráhu, dráhu zadních provazců a spinotalamickou a spinoretikulární přečetli jako celek, jako dráhy, abyste měli potom nějaké záchytné body a těmhle dráhám rozuměli. A já myslím, že jste je velmi dobře pochopili z vašich reakcí, tak jen abyste si osvěžili před další přednáškou, protože další přednáška bude příští týden v pondělí, abyste teď měli klid učit se na test a přes víkend si právě můžete osvěžit tyhle dráhy, to bude pro nás asi nejzásadnější, abyste těmhle dráhám rozuměli. Tak, nemáte-li žádné dotazy, tak zastavíme nahrávání. Poděkuji vám za pozornost a budu se na